Už to jede? Jede to? Tak se podívej, jestli to jede a napíchni. Ale už je tu jeden tu je. Jo, aha, tak já než to stíneš, to dobře, ok. Jo, dobré, napiš, čau. Jo, čau. Tento se začal obracet. Dámy a pánové, máme přesně 5 hodin, tak dovolte mi, abych vás přivítal na 8. zasedání zastupitelstva obce Těrlicko, které se koná 25.10.23 v 17 hodin v kulturním domě v Horním Těrlicku. Já bych na začátku se chtěl omluvit za dnešní mimořádnou situaci, a to z toho důvodu, že dneska ČES distribuce provádí ořez dřevin okolo vedení vysokého napětí. A hned ten první strom se položil na tu nesprávnou stranu a protrhnul vysoké napětí vlastně za bývalým trosem.
Takže ta předpokládaná doba bude do 9 hodin odstraňování, tak doufejme, že to tak skutečně bude. My jsme se snažili s ČEZem domluvit generátory, které by nám zajistili pro celé Těrlicko náhradní zdroj elektrické energie, ale bohužel podle zákona, pokud ta doba je delší než 12 hodin, tak teprve potom začíná ČEZ řešit, jestli ty generátory přiveze nebo ne. A rozhoduje to potom oblastní ředitel technicky, takže v současné chvíli jsme nemohli udělat více. Tak, ještě jednou tedy dobrý den, vítám vás na dnešním zastupitelstvu, které má pořadové číslo 8. Z dnešního zasedání zastupitelstva se mi omluvila pouze paní Cyprichová a nevidím tady pana Živáka ani paní Mašinskou, tak možná ještě dorazí. Nicméně i přesto všechno je nás 12 a jsme tedy usnášení schopní. Nejprve bych přešel k formálním věcem. Na začátek si dovolím upozornit na skutečnost, že z dnešního zasedání zastupitelstva je pořizován zvukový obrazový záznam za účelem přímého přenosu zasedání a následného uveřejnění záznamu na sociálních sítích a webových stránkách obce Těrlicko. Záznam ze zasedání bude zpracován v souladu s nařízením Evropského parlamentu a Rady Evropské unie 2016/679 ze dne 27. dubna 2016 o ochraně fyzických osob v souvislosti se zpracováním osobních údajů a o volném pohybu těchto údajů a o zrušení směrnice 95/46/ES. Ještě než začneme, mi dovolte upozornit na ustanovení zákona číslo 159/2006 sbírky o střetu zájmu ve znění postihujících předpisů a na ustanovení zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů, kterým se ukládá všem členům zastupitelstva, aby v případě, že mají osobní zájem na některém z projednávaných materiálů na tuto skutečnost i hned nebo nejpozději před projednáváním daného materiálu upozornili. Tím jsme tedy naplnili zákonné povinnosti a nyní můžeme tedy přejít dále. Program dnešního zasedání jste obdrželi na nahlášené e-mailové adresy i s materiály ve standardních lhůtách. Než se zeptám, zda má někdo k předloženému programu nějaké dotazy či připomínky, případně nějaký návrh na změnu, dovolím si navrhnout změnu programu. Jelikož pan Polášek předložil na dnešní zasedání obce Těrlicko pod číslo 8, tak já bych si dovolil tento bod se zasedání zastupitelstva vyřadit a ten důvod vám teď sdělím, protože podle právní analýzy je tento návrh nezákonný, je dokonce na hraně trestného činu. Tak teď mi dovolte citovat přímo se prohlášení, které připravila advokátní kancelář. Pan zastupitel Polášek předložil k bodu programu stavební uzavěra návrh usnesení k zařazení na pořad jednání připravovaného zasedání zastupitelstva v tomto znění. Zastupitelstvo obce Těrlicko v souladu s ustanovením zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů zakazuje radě obce pokračovat v procesu přípravy pořízení a následného vydání územní opatření o stavební uzávěře pro celé nebo pro část území obce Těrlicka. Toto usnesení bylo nezákonné, důvody uvádím níže. Zákon číslo 183/2006 sbírky stavební zákon v paragrafu 98 odstavec 1 uvádí. Územní opatření o stavební uzávěře nebo územní opatření o asanaci území vydává v přenesené působnosti rada obce. Je tedy přímo zákonem určeno, který orgán musí vydat územní opatření o stavební uzávěře, navíc se jedná o přenesenou nikoli o samostatnou působnost. Zákon číslo 128/2000 sbírky o obcích, dále jen zákon o obcích v paragrafu 84 odstavec 4 uvádí. Zastupitelstvo obce si může vyhradit další pravomoci, ale v samostatné působnosti obce, mimo pravomoce vyhrazené radě obce. Je tedy naprosto vyloučeno, aby si zastupitelstvo vyhrazovalo rozhodování svěřené radě v přenesené působnosti, nebo aby dokonce do této přenesené působnosti zasahovalo. Zastupitelstvo si tedy nemůže vyhradit rozhodování o vydání stavební uzavěry, ani radě zakázat její pořízení nebo vydání. U obcí, které mají radu, nemá zastupitelstvo vůči stavební uzavěře žádnou pravomoc. Pokud by zastupitelstvo do procesu vydání stavební uzavěry aktivně zasahovalo, vedlo by to k nezákonnosti vydaného opatření obecné povahy. Zasahy zastupitelů do procesu nejrůznějšími instrukcemi s cílem ovlivnit výkon přenesené působnosti a tak podobně by byl důvodem pro zrušení stavební uzavěry soudem při jejím přezkumu.
Právníci se dále domnívají, že podobné návrhy, jako je posuzovaný návrh usnesení, jsou nezákonné a dokonce až na hraně trestného činu úřední osoby, a to minimálně podle paragrafu 330 zákona číslo 40/2009 sbírky trestního zákoníku máření úkonu úřední osoby z nedbalosti. Cituji, úřední osoba, která při výkonu své pravomoci z nedbalosti zmaří nebo podstatně stíží splnění důležitého úkolu, bude potrestána odnětím svobody až na jeden rok nebo zákazem činnosti. Doporučení. V žádném případě nelze doporučit, aby kterýkoliv zastupitel hlasoval pro návrh tohoto usnesení. Pokud jde o zařazení bodu na pořad jednání, doporučujeme již ve fázi rozhodování o pořadu jednání odsouhlasit, že vzhledem k výše uvedenému je navržené usnesení nehlasovatelné kvůli nezákonnosti. Bod doporučujeme projednat pouze v informativní části programu, například v diskuzi. Z tohoto důvodu bych vám chtěl, dámy a pánové, vysvětlit, že v podstatě zastupitelstvo nemá žádnou pravomoc vůči tomu, jestli stavební uzavěra bude nebo nebude. O stavební uzavěře se samozřejmě můžeme bavit i posléze. Nicméně dneska teďkom řešíme pouze program a můj protinávrh vůči představenému programu je ten, že musíme podle právní analýzy bod číslo 8 vyškrtnout. Má tedy někdo, prosím, k tomuto nějaký protinávrh, dotaz nebo připomínku? Pan Golasovský, ano? Nemám tady k tomuto žádnou připomínku, nicméně já bych chtěl doplnit program a vrátit tam zpátky bod poslední, tradiční, a to je bod diskuze. Dobře, já bych jenom ještě, ano, pan Polašek, ale já bych ještě k tomu řekl jednu věc. Ta diskuze jako taková samozřejmě bude. Vím, že se tady před zastupitelstvem řešili nějaké fámy, jestli bude nebo nebude, proč byla zrušena. Ona nebyla zrušena. Nicméně my jsme na zastupitelstvo obce do pozvánky dali pouze body, o kterých se bude hlasovat nebo o kterých by se mělo hlasovat. Diskuze jako taková vždycky proběhne. Vždycky bude ta diskuze také videozáznamem dokumentovaná. Můžete se kdykoliv na ty záznamy podívat, protože jsou ukládány. A dneska 99% obyvatel se spíše dívá na videozáznamy, než aby četla ty samotné záznamy písemné. Chtěli jsme pouze zjednodušit tu administrativu, která je s tím spojena, takže z tohoto důvodu jsme přistoupili k variantě, že bychom diskuzi dali až po oficiálním zastupitelstvu. Pokud tady pan doktor Golasovský má návrh, že se jenom vymění, že se zruší bod 8 a místo 8 se udělá diskuze, můžeme tedy hlasovat nejprve o protinávrhu pana Golasovského. Ještě pan Polášek. Tak dvě věci. Za prvé, já můžu předkládat návrh na jeden zastupitelstva dle svého vědomí a svědomí. Já jsem předložil nějaký návrh, který prostě byl zařazen do programu. A pokud je zde nějaká analýza, která říká, že to není úplně v pořádku, tak samozřejmě není problém to usnesení zmodifikovat. Máte tady nějaký názor právníků, to znamená, že podám před projednáním daného bodu, podám teda protinávrh, který vlastně tohle to akceptuje a není žádný důvod toto vyškrtávat z programu. Tady tyhle ty věci, to se taky tady zkoušelo v minulosti. Když tady se podávaly návrhy do zastupitelstva v minulosti za poslední 12 let, spousta těchto materiálů byla nehlasovatelných, ale vždycky jsme zařadili do projednávání a před daným projednáním se vedla diskuze o tom, aby se ten materiál stal hlasovatelným. To znamená, za 12 let se nikdy nestala tato věc, i když se mohla stát xkrát, mohl bych tady jmenovat konkrétní případy, kdy ta věc byla. Takže to, co tady navrhuje pan Migun, je zcela bezpředmětné a je v rozporu se zákonem o obcích, kdy se upírá zastupiteli projednávání jeho návrhu. A říkám, že není problém modifikovat. To znamená, pokud tady pan Bigun chce vyřadit bod číslo 8 z dnešního programu, je to čistě zastírací manévr, aby vlastně se o této věci nejednalo. To znamená, je to úplně trapné a je to hlavně skutečně v rozporu se zákonem o obcích. Což samozřejmě, pokud toto nastane, tak budu nějakým způsobem interpretovat na odboru dozory a kontrolu státní správy. Čitek bodu 8. K bodu 9 děkuji panu Golasovskému teda, že navrhl tento bod oficiálně programu. Je tady třeba říct veřejnosti uvést tu věc na pravou míru. Pokud je bod 9
diskuze daná v programu zastupitelstva, tak zastupitelstvo končí po skončení diskuze. To znamená, veškeré věci, které vyplynou z této diskuze, můžou vzniknout návrhy na další bod jednání zastupitelstva, můžou zde vzniknout úkoly pro starostu, můžou zde vzniknout úkoly pro místostarostu, můžou zde vzniknout úkoly pro radu, můžou zde vzniknout úkoly pro jakoukoliv zastupitele nebo další složky obce Tědlicko. To znamená, pokud to je v bodu programu, pokud to není v bodu programu, to znamená to, co navrhoval pan Běgun, že uděláme si takové posezení u kafička po zastupitelstvu, tak je to skutečně posezení u kafička. To znamená, to, co si tady budeme vykládat, je mezi námi. Nikdo z toho nemá žádné úkoly, z ničeho neplynou žádné závěry. To znamená, je třeba říct jasně, diskuze byla vždycky v programu od roku 2010 a věřím tomu, že na návrh pana Volasovského bude i dnešním dnem, protože pokud by nebyl oficiální programu, je to skutečně výsměch vám občanům a všem zastupitelům. Takže děkuji za tento návrh a tedy opakuji, že bod 8 trvám na jeho zařazení do programu a budu ho modifikovat tak, aby byl hlasovatelný. Je to jednoduchá úprava, to znamená, není s tím vůbec žádný problém. Děkuji. Já myslím, že jsem pane Polašku hned na začátku vysvětlil, že vůbec nemám problém s tím, pokud se diskuze vrátí, protože ten důvod byl jako legitimní. Pokud na tom zastupitelé trvají a chtějí to, tak budiš, já s tím nemám vůbec žádný problém. My jsme vždycky všechny úkoly, které jsme tady dostali i po zastupitelstvu v diskuzi, se snažili plnit řádně. Není to jenom o tom zastupitelstvu, za náma občané chodí na obec, řešíme tam nejrůznější problémy, takže jestli přijdu na obec nebo na zastupitelstvo, si myslím, že je v celku jedno. Co se týká toho bodu číslo 8, tady ta analýza mluví zcela jasně. Já nevím, jakým způsobem chcete modifikovat bod, který je dneska, návrh je nezákonný a dokonce až na hraně trestného činu. Já jsem žádný takový návrh dříve nezaznamenal, jestli vy ano, tak jste měli jednat. To je o tom, že prostě zastupitelstvo nemůže hlasovat o něčem, co je nezákonné nebo na hraně trestného činu. Tím pádem by se také zastupitelstvo mohlo dopustit nějakého nezákonného jednání a to určitě nechcem. My se, co se týká stavební uzavěry, určitě ji budeme věnovat v diskuzi, ale tady teď řešíme jenom schvalování programu. Pan Polašek. Tak, nepředpokládám, že jste dostali tuto analýzu dneska v 16 hodin a pokud tedy jste s tímto bude měli nějaký problém, nebylo nic jednoduššího, než toto dát na vědomí. A samozřejmě, jak tvrdíte, že vždycky jste otevření diskuzi, tak samozřejmě ten materiál se už mohl modifikovat a mohl se upravit. Jinak, jako aby byl hlasovatelný, vymíním tady dvě slova a je zcela hlasovatelný a není rozhodně v rozporu s žádným zákonem. To znamená, nebudeme zasahovat do přenesené působnosti státní správy a nebudeme, a bude to čistě věc otázky samosprávy. A je tady třeba hlavně říct tu věc zase, že je to postaveno tak, že toto je čistě přenesená působnost. Ano, je to přenesená působnost stavební uzavěra, ale je třeba zde říct, že je na základě objednávky samosprávy, což je podstatné, protože nikdo nepřišel z vesmíru a z ministerstva a řekli, tak přikazujeme obci Tědlicko, uděláte stavební uzavěru. Ne, to zadání jste chtěl prosadit tady na zastupitelstvu v dubnu letošního roku, pokud se nepletu, a zastupitelstvo jasně řeklo, že udělejme analýzu územního plánu, i když je rok po schválení, nebyl žádný důvod, ale dobře, kdyby bylo něco překvapivého. A po předložení analýzy zastupitelstvu se můžeme dále bavit, jestli to je vhodné nebo nevhodné. To znamená, je třeba se řešit to, že rada obce si svévolně schválila pořízení stavební uzávěry, ano, a v danou chvíli si to snaží protlačit do přenesené působnosti. A toto je prostě v rozporu s tím, co jsme tu řekli. Ale vrátím se k věci, to znamená, říkám bod číslo 8, jednoduše upravím, žádám tedy na to, aby byl zachovaný a tím pádem bude hlasovatelný. Děkuji. Tak, takže nejprve budeme hlasovat. Máš někdo něco k tomu, nějaké dotazy nebo připomínky? Tak, máme tady předložený protinávrh číslo 2 od pana Kolasovského, to znamená vyhodit bod číslo 8 a místo... Ne, takže jaký je protinávrh od pana Kolasovského?
to je další návrh, jo? Zařazení diskuze. Nejdřív bych hlasoval pravděpodobně o tom vyřazení bodu a potom znovu hlasoval o zařazení diskuze. No, my teď schválíme program, takže nejprve hlasujeme o protinávrhu pana Volasovského. Ještě pan Polášek. Vy jste dal návrh na vyřazení bodu programu. Pan Golosovský dal návrh na zařazení bodu diskuze. Ne, že z něco vyhazujeme, ale jenom zařazení bodu diskuze. A já jsem řekl, že trvám na zachování bodu číslo 8. To znamená, v první řadě by se mělo hlasovat o tom, že necháváme zařazený bod číslo 8, pak se bude hlasovat o přidání bodu diskuze a pak se bude hlasovat o něčem dalším. Nechat zařazený bod číslo 8, to je, bychom schválili stávající program. A o původním programu se hlasuje až na konec. To znamená, nejprve jsou protinávrhy a teprve potom je ten program, pokud protinávrhy nejsou přijaty. Dobrá, souhlasím tedy s tím, že budeme hlasovat o protinávrhu pana Golosovského přidat bod diskuze a následně budeme hlasovat o upraveném bodu zastupitelstva. Tak, dobře. Takže, o bod pana Golosovského. Takže nyní hlasujeme o tom, že přidáváme do dnešního programu bod diskuze. Kdo je tedy pro? 12. Děkuji. Někdo se zdržel? Aha, takže nikdo se nezdržel a nikdo nebyl proti. Tak a nyní teda budeme hlasovat o protinávrhu, jak už jsem tady předložil tu analýzu advokátní. Kdo je tedy pro, abychom z důvodu toho, co jsem řekl, vyhodili bod číslo 8. Takže kdo je pro? 8. Kdo se zdržel? 3. A kdo je proti? 2. Takže usnesení bylo přijato. Takže to jenom zrekapituluji. Nyní máme teda... Ano? Takže máme to správně? Tak. Dobře, takže odhlasovali jsme vlastně program, kde se mění bod 8 místo stavební uzavěry bude diskuze. Tak. Děkuji. Tak. Nyní přistoupíme k volbě ověřovatelů. Ano. Nebyl schválený program. Tak, dobře, tak pojďme ještě jednou tedy hlasovat o nově navrženém programu. Máme tedy 8 bodů, kdy osmička není stavební uzavěra, ale diskuze. Kdo je tedy pro tento nově zvolen nebo nově navržený program? Kdo se zdržel? A kdo je proti? Tak, děkuji moc krát. Takže program byl přijat, můžeme pokračovat. Nyní přistoupíme k volbě ověřovatelů zápisu. Navrhuji tedy jako ověřovatele tyto osoby, které mi vycházejí chronologicky, to je pan Drbušek a také pan doktor Golasovský. Zda souhlasí? Dobře, děkuji. Má někdo protinávrh? Ano, pan Polášek. Já jenom nevím, jak to vychází chronologicky, ale třeba jsem ještě nepověřovatel zápisu, takže nějaká chronologie nějak vypadává jako. Ne, mám tady tabulku, jedu přesně podle toho. Takže chcete-li být klidně, můžete. No já jenom se ptám, říkáte, že chronologicky, já jsem ještě ověřovatel zapisu nebyl, pokud si pamatuju dobře, takže nevím, nějak jsem byl asi přeskočený. Takže kdo? Máme tady návrh, má někdo protinávrh? Nikoho nevidím, dobře, takže budeme hlasovat o návrhu. Tedy hlasujeme o tom, že ověřovateli zápisu jsou pan Drbušek a pan Golasovský. Kdo je tedy pro? Kdo se zdržel? Děkuji. Usnesení bylo přijato. Děkuji. Tak, pardon, ověřovatel zápisu. Nyní přistoupíme k volbě návrhové komise pro přípravu usnesení. Navrhuji členy paní Kašovou a pana Kupku. Zeptám se, zda souhlasí. Děkuji, souhlasí. Má někdo proti návrh? Tak, nikoho nevidím, takže můžeme hlasovat. Kdo je tedy pro? Děkuji, kdo se zdržel? Dva. A nikdo nebyl proti, děkuji. Tak, tím se dostáváme k prvnímu bodu zastupitelstva obce Těhlicko, kterým je zpráva starosty. Dovolte mi stručně informovat o aktuálním dění v Těhlicku. Nejprve bych začal
silnici 1/11. Možná někteří z vás viděli video, jak by ta silnice měla vypadat. Bohužel i v tom samotném videu bylo řečeno plno polopravd, nepravd, záměrné ohýbání faktů. Nicméně to naše stanovisko je stále stejné a domníváme se, že ten největší trumf, který jako rozhodne o tom, jestli ty naše faktické informace a faktické názory jsou skutečné či nikoli, je samozřejmě řízení EIA, které by mělo být zase ke konci příštího roku na pořadu dne a kde bychom se měli samozřejmě k tomu vyjadřovat. My vás pravidelně budeme informovat o tom, jaký je aktuální stav, co je potřeba nebo není potřeba dělat, případně zda se budete chtít vůči té velké EI takzvané nějak odprezentovat, případně podat své námitky také. Tak, druhý bod je fotbal, to je taky takové velmi třaskavé téma tady u nás v Těrlicku. Nicméně mohu potvrdit, že vlastně v tomto týdnu byla podepsána smlouva i s klubem FK 59, to znamená, že od poloviny října mají oba dva kluby naprosto stejné smlouvy. To znamená, ty smlouvy, které byly připravené už v lednu, jsou podepsané, a to z toho důvodu, že soud zapsal pana doktora Golosovského jako člena výkonného výboru, takže splnila se podmínka, kterou jsme měli, a v tuhletu chvíli oba dva kluby mají úplně stejné podmínky. Tak, třetím bodem je kanalizace a napojování na kanalizaci, která byla vystavěna v Hradišti. V současné době, jak jistě víte, my jsme 30.8. zkolaudovali tu stavbu, nicméně nyní probíhá ještě proces, kdy samotný SMVAK si tu kanalizaci bude přebírat, a dokud od SMVAKu nedostaneme souhlasné stanovisko, že se lidé můžou napojovat, tak oficiálně to ještě možné není. Poslední informací, které máme ze SMVAKu, které jsou z pondělí tohoto dne, je ta, že by to mělo trvat týden, maximálně 14 dní, a pak by se už oficiálně všichni, kteří chtějí a kteří již mají připravené, mohou napojit na novou kanalizaci. Čtvrtým bodem je cyklostezka, protože stále ještě neprobíhá výběrové řízení, veřejná zakázka, a o to se taky dozvíte, protože pravděpodobně na prosincovém zastupitelstvu budeme hlasovat o schválených podmínkách té veřejné zakázky, která bude pravděpodobně podlimitního charakteru. Bude se soutěžit zhruba 5 měsíců, a pokud dostaneme od ministerstva financí do toho prosincového zastupitelstva veškeré podklady, tak budeme hlasovat i o právě té veřejné zakázce jako takové, nebo o tom znění té veřejné zakázky. Problém velký je ten, že ministerstvo financí si teď kontroluje ten projekt, tu technickou specifikaci toho projektu, a protože má velké problémy s některé ty položky samozřejmě zařadit, tak s AVTčkem neustále řeší detaily tak, aby to všecko následně bylo kontrolovatelné. Takže to je ten hlavní důvod, proč se nám to celé jako posouvá, protože teď ten míč je mezi ministerstvem a AVTčkem, když se jako AVT je totiž projektová společnost, která celou tu akci projektovala, a ministerstvo financí nepustí tu projektovou dokumentaci do doby, dokud nebude všecko 100% v pořádku. Měla by nás příštím týdnu také navštívit přímo paní ředitelka z ministerstva financí, která má na starost rozdělování těchto financí. Měla by přijít ještě se svojí kolegyni, aby se přímo podívali, kde by ta cyklostezka měla vést, takže by chtěli navštívit jak Těrlicko, tak také Žermaňskou přehradu, především tedy Lučinu. Tak, pátým bodem jsou dotace pro školy, protože školy získaly 2 schválené dotace. Základní škola v Těrlicku získala 4,5 milionu korun na tzv. Vnitřní konektivitu, kdy dotace je 85%, a Polská základní škola získala také dotace. Tady se přiznám, že nemám přesné číslo, ale myslím si, že je to něco kolem 1,5 milionu korun. Tato dotace bude využita právě na to, aby se modernizovalo IT vybavení, především tedy servery, rozvody a další zařízení, které jsou zapotřebí k tomu, aby škola fungovala ještě lépe. Bod číslo 6 je pump track. Další třaskavé téma. Cílem je do konce roku, to už jsem říkal na posledním zastupitelstvu, skolaudovat nejprve návoz té zeminy a poté taky samozřejmě musíme skolaudovat to samotné hřiště. V současné chvíli je to všechno nastaveno tak, že bychom to měli stihnout, takže pokud se nám to podaří, tak nebude ohrožena ani ta dotace 7,5 milionů korun, kterou jsme získali. Tady bych jenom v krátkosti reagoval na to, co řekl pan Polášek v Českém rozhlase, možná jste to zaznamenali, že jsme měli dostatek času na to, abychom to skolaudovali. Ano,
stejný čas měl i pan Polášek v době, kdy se vlastně stavba připravovala. Nicméně dodatečné povolení se neřešilo a museli jsme to řešit až ve chvíli, kdy jsme stavbu přebrali. Takže to je ten důvod, proč se to celé zdrželo, protože nebylo jednoduché dodatečně povolit 40 000 tun navezené zeminy, která ani nemá konkrétní původ, nebo zatím nevíme, jaký to je. Takže to byl ten hlavní důvod, já jenom pevně doufám, že se nám to povede, nicméně teď bude probíhat ten proces toho dodatečného povolování. Poslední bod, který bych vám dneska rád odprezentoval, je pláž Pacalůvko a také molo, které máme přislíbené z Moravskoslezského kraje. Možná jste si někteří všimli, že třeba na Karvinském moři je nově postavené krásné molo. Je poměrně kratonké, ale celé nebo z drtivé většiny bylo dotováno právě z Moravskoslezského kraje. My jsme tuhletu možnost dostali taky společně s Lučinou z obcí, která bude mít podobné molo na Žermanické přehradě. Nicméně tohleto molo by mělo být i na Těrlické přehradě. Zatím uvažujeme nad variantou, že by bylo u pláže Pacalůvka. Ten důvod je prostý, protože jsme se přednedávnem předběžně domluvili s Povodím Odry, že by nám tu pláž Pacalůvka pronajal, abychom ji měli v nájmu. A samozřejmě to molo by mělo být umístěno na pozemku, který má obec v nájmu nebo ve vlastnictví, protože my ve vlastnictví moc pozemku kolem Těrlické přehrady nemáme, tak jsme museli přistoupit na tuhletu variantu, že jsme hledali vhodnou lokaci. Tak, já vám děkuju za pozornost a nyní bych přišel pan Polášek, ano? Já bych na to jenom musel reagovat, protože tady zase zazněla nějaká poznámka, že v Českém rozhlase se nějakým způsobem neříkal skutečnost, pravdu. Já si myslím, že to je přesně obráceně, protože pokud pan Běgun tvrdil, že Pantrek je od začátku černá stavba, tak samozřejmě je to nesmysl, protože nejdříve se prováděly takzvané terénní úpravy, to znamená, kdo to ví, jak to vypadalo vedle nebo za fotbalovým hřištěm, tak byla tam vlastně džungle, byla tam bažina, protože když si to patřilo stavku, pak statek byl opuštěný, postavilo se hřiště a byla tam prostě taková ta díra. Nám se to po 5-6 letech podařilo tenkrát ty pozemky odkoupit od Povodí Odry a od Lesů České republiky. Vyřídil se na to řádné územní řízení a začala vlastně zavážka toho území, aby tam se to muselo zvednout o nějaké 2, 3, 4, 5 metrů výše. Samozřejmě všechno bylo legální, bylo povoleno kácení stromů a tak dále. V době, když to bylo skoro hotové, tyhle ty terénní úpravy, tak začal udávat pan Pošárek obec na všechny strany, že tam je černá stavba, že tam naváží Bůh ví co, což jsem řekl, je nesmysl, protože pravidelně to udával na Českou inspekci životního prostředí, kdy tam chodili, kontrolovali si ty návozy, byly to všechno certifikované materiály, je to v souladu se zákonem o odpadech, protože zákon o odpadech jasně říká nejdříve recyklace. Vždycky nejdříve recyklace. A právě tam byly používané recyklované materiály, to znamená, všechno tam bylo v pořádku. Proběhly terénní úpravy, bylo napadeno rozhodnutí, to územní řízení bylo napadeno, my jsme se odvolali, nebo respektive odvolali jsme se ke kraji, kraj to vlastně vydal nějaké rozhodnutí, že se mu to sice nelíbí. My jsme se odvolali na Ministerstvo pro místní rozvoj, které je nadřízeným orgánem. Tam to leželo, ovšem mezi tím samozřejmě probíhala stavba Pantreku. Ale všechno bylo stále v právní moci. Při předávání funkce jsme s místostarostkou bývalou, kdy se předávali funkci panu Běgunovi a panu Recmaníkovi, dostali soupis za několik A4, kde mimo jiné bylo uvedeno, ano, je tady leží odvolání vůči terénním úpravám na Ministerstvo pro místní rozvoj, to znamená, ale je připravena na obtíž dokumentace, to znamená, pokud by rozhodli negativně, že říkají ano, to rozhodnutí bylo původně špatné, my jsme připravili tu dokumentaci již novou, která byla víceméně ve fázi 90% dopracovanosti a byla připravena na to, že se prostě podá a vyřídí. Takže následně, někdy v květnu, pokud se nepletu, proběhla informace, že Ministerstvo pro místní rozvoj na základě dle mých interních zdrojů z ministerstva, na základě z nějakého upozornění, tedy si toho prostě to vytáhli ze šuplíku a rozhodli tedy, že to řízení jako bylo špatně uděláno,
musí se dělat nové. Ale tato informace je někdy z května, takže zase uběhlo 5 měsíců. Jo, to znamená, územní řízení trvá 2 až 3 měsíce. Takže zase tvrdit, že Polášek dělá nějakou černou stavbu, o čemž bylo mluveno v tom rádiu, samozřejmě nesmysl, protože žádná černá stavba neprobíhala a všechno probíhalo legálně. To, že se ruší stavební povolení nebo územní řízení, to znáte všichni. Vydají to na dálnici, zruší se, vydají nové na dálnici, je v právní moci, po roce se zruší obchvat Fitku Misku. Dvakrát byl zrušený během stavby, byl v právní moci. Takže bohužel dneska máme takovéhle zákony, že i když ty materiály jsou v pořádku, je to rok už platnosti, tak stejně se někdo potom do toho odvolává, podává nějaké dovolání a tak dále. A bohužel dneska ta legislativa je taková, že se to prostě zrušit může, ale to už jako nikdo tohle to neošetří a není schopen na tohle to reagovat jinak, než se připraví nová dokumentace. Ale říkám, jednoduše tvrdit, že se dělá černá stavba, je trošku jako laciné a já jsem myslel, že už jako uběhl rok a už trošičku ta kultura se někam posunuje dále, ale bohužel jako je to pořád takové, za všechno může Polášek všechno dělat černé stavby. Tak, děkuji. Ještě pan Čejdiner. Tak, já bych chtěl prosím vás reagovat v rámci vaší zprávy ke zpravodaji čtvrtletnímu, který vydával bez tědického článku od pana Recmaníka na návštěvě v Karviné. Já bych chtěl se vyhradit tomu článku a požádat pana Recmaníka, aby řekněme tyto osobní názory v rámci kampaně nebo něčeho jiného uváděl ve svém soukromém věstníku, čtvrtletníku nebo někde jinde a ne v obecním zpravodaji, kde chci číst úplně jiné články, které jsou na dalších stránkách. Tam skutečně, jestli vám vadí pantrek, tak se o tom rozmíníte někde jinde, ale ne tady v tomto článku. To je obecný článek z veřejných peněz, kde chci číst skutečně, jaké máme úspěchy a co se tady v obci stalo a nikoli váš osobní názor, že jste někde byl a porovnával jste něco, čemu už vůbec nerozumím. Takže toto skutečně bych vás rád požádal, zkuste to někde jinde a za vlastní a pak je to úplně v pořádku, ale ne vůbec s tím zpravodají. Děkuji. Dobře, děkuji. Takže asi jdeme dál. Tak, nyní se teda dostáváme k bodu číslo 2. Bod číslo 2 je Tělnické služby zpráva o činnosti. Tak jak jsme vlastně už na začátku roku předestřeli, že každé zastupitelstvo bude mít nějakou tématiku, tak i tohleto zastupitelstvo má tematiku a tím jsou právě Tělnické služby. My jsme ve stručnosti chtěli tímhletím bodem vás seznámit, co se za ten rok na Tělnických službách událo, co jsme malinko změnili, drobně upravili, a to tak, aby Tělnické služby fungovaly minimálně stejně dobře, neli lépe, než tomu bývalo. Myslím si, že se nám podařily některé věci modernizovat. Pořídil se nový automobil Volkswagen Caddy, který slouží především pro Tělnické služby. Je to užitkový vůz, prodali jsme naproti tomu Škodu Fabii, která pro Tělnické služby nebyla úplně vhodným vozem z důvodu její kapacity. Samozřejmě jsme také pořídili novou profesionální sekačku, aby sekání trávy bylo rychlejší a kvalitnější. A událo se toho ještě mnohé. Jeden zaměstnanec Tělnických služeb se rozhodl ukončit spolupráci, protože chtěl zkusit štěstí v Německu, takže jsme poděkovali a snížil se počet zaměstnanců o jeden. A přednedávnem se po dohodě také ukončila spolupráce s jednou kolegyní, která na dohodu přistoupila nebo chtěla se dohodnout o ukončení právě pracovní činnosti. Takže v současné době Tělnické služby si myslím, že fungují velmi dobře, mají velmi kvalitní techniku a tady tenhle ten zápis těch Tělnických služeb, který je, samozřejmě zveřejníme, aby i vy občané jste se s ním mohli lépe seznámit. Pokud budete mít nějaké náměty nebo připomínky, tak samozřejmě budeme rádi, když nás informujete. Má někdo k tomuhle tomu bodu nějaký dotaz nebo připomínku? Nemá, výborně, takže můžeme hlasovat o bodu číslo 2. Kdo tedy je pro?
se někdo? Nezdržel a nikdo nebyl proti. Děkuji. Usnesení bylo přijato. Nyní je bod číslo 3 na pořadu dne. Je to výkup pozemku parcela číslo 45/3 Dolní Tělicko od Lesů České republiky. Jedná se o pozemek, který je pod cestou, která se jmenuje U Lesíka. Je to z toho důvodu, že v současné době zhruba 2/3 té silnice vlastní obec. Má ten pozemek pod tou silnici ve své správě, ve svém majetku. A zbylý pozemek, který procházel lesem, byl právě ve správě Lesů České republiky. Z toho důvodu jsme chtěli tuhletu situaci narovnat. Požádali jsme Lesy České republiky, zda by byly ochotné ten daný úsek odkoupit, teda odprodat, a vyjednali jsme cenu 55 000 korun za celou délku té komunikace. Chtěl bych podotknout, že je to vlastně nejnižší částka, kterou nám kdy Lesy České republiky nabídly. Má k tomu bodu někdo nějaký dotaz nebo připomínku? Tak nikoho nevidím, takže můžeme hlasovat o bodu číslo 3. Kdo je tedy pro? Děkuji, takže nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Usnesení bylo přijato. Tak, nyní máme před sebou bod číslo 4, což je závěrečný účet mikroregionu Tělické a Žermanické přehrady. Jedná se o klasický závěrečný účet, kde je shrnuto financování nebo respektive účetnictví toho mikroregionu, takže je to spíše formální záležitost, kterou včetně kontroly krajského úřadu. Děkuji za doplnění. Takže pokud k tomu má někdo nějaký dotaz nebo připomínku, tak nikoho nevidím, takže můžeme hlasovat o bodu číslo 4, kdo je tedy pro. Děkuji, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti, usnesení bylo přijato. Tak, nyní máme před sebou bod číslo 5, což je vydání obecně závazné vyhlášky obce Tělicko, pravidla pro pohyb psů na veřejném prostranství. Dobře, takže předávám slovo panu místostarostovi. Já bych chtěl doplnit jednu věc. My jsme už tady letos vlastně tu úpravu schvalovali, protože nám šlo o určité zpřísnění na základě událostí, ke kterým tady v letošním roce v Tělicku došlo, kdy někdo vedl psa na vodítku a přesto ten pes napadl kolem jdoucího a pokousal. Jo? Takže my jsme se inspirovali vyhláškou, která je v Havířově, a vyhláškou, která je v Ostravě, a z obou dvou těch vyhlášek jsme převzali po jedné větě, aby jsme tam doplnili ještě tu formulaci o délce vodítka a případně o použití náhubku, pokud je to nezbytně nutné a je to potřeba. Tak jak prostě probíhá tady ten legislativní proces, je třeba vždycky tu vyhlášku odeslat ke schválení na odbor dozoru ministerstva vnitra, což jsme udělali, a po nějaké konzultaci nám ten odbor řekl, že to, co jsme si upravili v tom letošním roce, jsou ochotni akceptovat, ale současné legislativě a současné vzorové vyhlášce ministerstva vnitra už neodpovídá ta část, kterou jsme tam měli v příloze z toho roku 2021, to znamená taková nějaká zakreslená mapka, která definovala nějakým způsobem veřejný prostor, protože to považovali za diskriminační. My jsme to upravili podle toho jejich návrhu, podle té jejich připomínky, a je to tedy nutné znova dát do zastupitelstva, aby to bylo po této úpravě schválené, s tím, že toto znění a tato úprava už odpovídá současnému doporučení toho odboru dozoru ministerstva vnitra. Tak, má někdo k té obecně závazné vyhlášce nějaký dotaz nebo připomínku? Tak, nikoho nevidím, takže můžeme hlasovat o bodu číslo 5, kdo je tedy pro? Dobře, děkuji, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti, usnesení bylo přijato. Nyní přicházíme k bodu číslo 6, což je zápis z osadního výboru Hradiště. Tady zastupitelstvo obce Tělicko bere na vědomí samotný zápis.
Dále v bodě číslo 2 odvolává ústředního výboru pana Aleše Rabiáše, který z osobních důvodů chtěl skončit, a nově volí členku ústředního výboru paní Vladimíru Znamenákovou. Má někdo k tomu zápisu ústředního výboru nějaký dotaz nebo připomínku? Opět nikoho nevidím, takže můžeme hlasovat o bodu číslo 6. Kdo je tedy pro? Nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti, usnesení bylo přijato. Tak a nyní máme před sebou bod číslo 7. A to je bod, který předložil pan inženýr Schiebinger, kdy vlastně ta věc je jmenovité uložení úkonu uvolněným členům zastupitelstva, to je panu inženýru Davidu Běgunovi starosta a pan inženýru Stanislavu Rysmekoníkovi místo starosta, ukládá plnění úkolů osobně zajistit ochranu fyzickou, faktickou, dosud neskolaudovaného obecní stavby, to je fotbalového hřiště s uměným povrchem a cyklopatrek, před zničením, poškozením a zneužitím minimálně v provozní době uvedenou v provozním řadu sportovního fotbalového areálu oficiálně vydanou obcí Tědicko. Jelikož vlastníkem do doby kolaudace řádného předání a uvedení do řádného provozu v souladu s obcí schváleným provozním řádem tohoto sportoviště zařízení. Tak, má někdo k tomuto bodu nějaký dotaz nebo připomínku? Ano, pan Schiebinger. Takže co mi k tomu vedlo? Jelikož jsem vás dvakrát upozorňoval, že dochází skutečně ke zničení, no, ničení, devastaci obecního majetku, to znamená neskladované stavby. A pokud je to neskladovaná stavba, dneska po několika řečeno, tak není možné, aby veřejnost kdokoliv jiný užíval a poškozoval. A evidentně ani po dvou upozorněních, kdy v prvé fázi došlo k jakési nápravě, ale ve druhé žádné, a neustále se to používá, zneužívá, jsem dospěl k názoru, že když to nejste schopni zajistit přeneseně, tak asi nezbývá, než v době fungování velkého hřiště, tam se sami osobně přítomní a děláte pořádek. Protože skutečně není možné tam vidět, jak tam někdo trhá tu síť, jezdí tam z boku v podstatě diverzně a užívá, a to je to hlavní, nesplavenou stavbu v majetku obce. Takže mi to osobně vadí jako Těličanovi, že se tady mrhá bez tím prostředky. Takže vás žádám, abyste to osobně, to, co je zmíněno v tomto návrhu na usnesení, prováděli do doby, než to bude skladováno a řádně předáno k užívání dětem. Je skutečně trápné, když se mě ptají děti na tom hřišti, proč tam nemůžeme, a oni jo. A já vysvětlím, že je to neskladovaná stavba, kde se nesmí. Takže se pokrčí rameny a jdou dál. Takže to je asi tak všechno. Žádám o hlasování. Já bych se k tomu zdovolně vyjádřil, pan Schiebinger. My jsme přednedávnem, když jste vlastně přednesl tady tenhle ten návrh na poslat, tak jsem upozorňoval na to, že když to zamknem, tak dojde k tomu, že se budou trhat sítě. K tomu došlo. Teď jste mi to potvrdil. Vy jste po nás chtěl, abychom do 24 hodin, mohl bych to tady odcitovat, protože ten váš e-mail mám vytištěný, ale ve stručnosti chtěl jste, ať sjednáme nápravu. My jsme ji sjednali, my jsme zamkli, my jsme tam dali daleko více cedulek se zákazem vstupu, vy jste na to reagoval. Po kontrole na místě samém už je zřejmé, že hřiště a pamprek jsou stále v režimu stavby, tudíž nepřípustné veřejnosti, děkuji za spolupráci. Od té doby se vůbec nic nezměnilo, je to tam pořád stejné. To, jestli se tam někdo dostane lesem, někud majinudma, což není oficiální přístupná cesta, protože jenom jedna oficiální přístupná cesta, tomu se zabránit nedá. Nebo možná dá, ale bude to stát obce velké peníze a ty obce budeme muset vymáhat po někom, kdo tu škodu obci způsobí. Protože není možné postavit hřiště, kde čekáme na kolaudaci, protože to, co vzniklo pod tím, není řádně skolaudováno. A dostáváme se zase na začátek toho problému. Ještě pan Schiebinger a potom pan Rujčí. Přesně jak jste řekl, tu škodu to budete platit vy. Vy máte zajistit neskladanou stavbu před zneužitím a devastací. To je celé. Děkuji. Jsme zajistili. Vy jste to tady potvrdil. Děkuji. Pan Rujčí. Já to chtěl lehce reagovat, protože mě to překvapuje, protože mi to připadá, že pan Schiebinger tady trošku káže vodu a pije víno, protože to hřiště sám užívá. V červnu tam byl dokonce, když se připojil k fotbalovému klubu, sami tam měli skakací hrát, sami tam hráli fotbal, dokonce si dal fotky tady s tímhle a teď tady káže, že se tam nesmí chodit a všechno. Jo, tady to mi připadá trošku jenom divné. Tady dává takový návrh. Ano, taky mám to fotku. Dobře, děkuju. Ještě někdo nějaký dotaz? Jo, ještě pan Volasovský, ano. Já bych se tady chtěl možná
vrátit k tomu a pozastavit. Nejdůležitější je, proč ta stavba vlastně není zkolaudována, a mnoho z vás tady ví, že jsem dlouho dělal fotbalového trenéra, na tom hřišti jsem byl. Mám tady svého bývalého kolegu, pana Kocha. A my jsme opravdu viděli, co se tam vozilo, co tam jelo za Tatrovky, za materiál. Já jsem to teda bohužel nevyfotil, nicméně pan Koch má spoustu materiálu a musím říct, že teď řeknu takovou zelené slovíčko, pravděpodobně se nejedná o černou stavbu, ale pravděpodobně se jedná i o černou skládku. Děkuji. Má ještě někdo nějaký dotaz nebo připomínku k bodu číslo 7? Nemá, děkuji, takže můžeme tedy přejít k hlasování bodu číslo 7. Kdo je tedy pro, abychom já a pan místostarosta hlídali fotbalový areál? Děkuji. Kdo je proti? Děkuji, nikdo se nezdržel, takže usnesení přijato nebylo. Tak. A nyní nás čeká bod číslo 7, což je diskuze. Bod číslo 8, což je diskuze. Tak. Jo, já bych ještě s dovolením jenom něco pár vět ke stavebnímu závěře, protože určitě to bude velmi důležité téma. Jak jsem tady avizoval, co se týká té právní analýzy, tak v podstatě možnost vydat stavební uzávěru má rada obce, pokud v obci rada existuje, což u nás v Těrlicku existuje. Chtěl bych říct, že stavební uzávěra má jednu důležitou funkci, a to především pomáhá obcím chránit území před nežádoucí výstavbou do doby, než bude vydán nový územní plán, který přinese správnou regulaci území. Já vám bych rád jako vysvětlil ty důvody, které nás jako radu obce vedou k tomu, abychom v podstatě řešili stavební uzávěru, což ještě neznamená, že stavební uzávěra nutně bude. Stavební uzávěra má nějaký proces, zákonný proces, který my zcela určitě budeme dodržovat. Nikdy nepůjdeme hlavou proti zdi. My musíme nejprve připravit návrh stavební uzávěry, který pošleme na dotčené orgány. Ty dotčené orgány se k tomu vyjádří. Poté, jakmile se k tomu vyjádří a budou mít nějaké připomínky, je naší povinnosti, my se s nimi musíme domluvit. Pokud bychom se nedomluvili a ty připomínky neakceptovali, stavební uzávěra nemůže být. Takže naší povinností je s těmi dotčenými orgány domluvit se. Když přijdou s nějakou změnou, s nějakou připomínkou, kterou my budeme muset akceptovat, tak nic jiného nám nezbyde. Jakmile tohleto kolo proběhne, dochází k tomu, že se ta stavební uzávěra vyhlásí na úřední desce. V tu chvíli se může každý, který bude tou stavební uzávěrou dotčen, přihlásit a může podat připomínku. A každý, koho se přímo ta stavební uzávěra nedotýká, může podat nějaký námět. V tu chvíli námitku anebo připomínku. Teď jsem to spletl. Nicméně se vším tím my se musíme vypořádat a teprve potom bude rada obce hlasovat o tom, zda se stavební uzávěra pořídí či nikoli. Proč tu stavební uzávěru děláme? Nebo chceme udělat? Ten důvod je prostý. V současné době má Těrlicko 90 hektarů zastavěného území. To je faktické číslo. Na celém území Těrlicka, kdybyste si sečetli všechny zahrady s rodinnými domy, tak dostanete číslo 90 hektarů. Náš územní plán po změně číslo 5 má celkem 153 hektarů. Pokud bychom vycházeli z toho, že dneska je průměrná velikost pozemku nějakých zastavitelné plochy je 153 hektarů. Pokud bychom vycházeli z toho, že jeden pozemek dneska mívá zhruba průměrně nějakých 1000 metrů čtverečních, tak je to reálně 1500 rodinných domů. Těch 1500 rodinných domů dneska Těrlicko nemá. Těsně pod hranici. Takže by tu vzniklo druhé Těrlicko. V tu chvíli by Těrlicko nemělo 4800 obyvatel, ale pro jednoduchý přepočet něco pod 10 000 obyvateli. To znamená, už bychom nebyli obec, ale neměli bychom infrastrukturu na to, abychom mohli vůbec tady být 10 000 obyvateli. My už dneska narážíme na kapacitu mateřské školky. Základní škola ještě zatím jako drží, ale je to jenom otázka času. A pokud ta výstavba bude fungovat takovým tempem, jakým funguje, bez jakýchkoliv regulací, že si každý může stavět, co chce, kde chce a jak chce, tak budeme mít do budoucna velké problémy. Pokud bychom stavební uzávěru neschválili, což se taky samozřejmě může stát,
tak nás čeká druhý úkol, který už jsme si odhlasovali na zastupitelstvu, a to je vytvořit nový územní plán. A i ten nový územní plán samozřejmě bude mít prvky regulace, které musí projít obdobným kolečkem jako samotná stavební uzávěra. A samozřejmě, že se může dotknout i některých stávajících majitelů těch nemovitostí nebo respektive pozemku, protože se může stát, že některé pozemky se buď to vrátí, nebo se zkrátí, nebo omezí ta plocha pro případnou výstavbu. Ten důvod je jednoduchý. Obecní infrastrukturová struktura není koncepčně nastavena tak, aby pojala tak velké množství rodinných domů. To zcela jednoznačně není možné. Tím, že nemáme žádné regulativy, tak také nemůžeme ani regulovat, kolik rodinných domů kde vznikne, jak velké budou pozemky, jak velká bude zastavitelnost, i když tohle to je nějak jako nastaveno, ale taky úplně nekonkrétně, protože jsou zde nějaké problémy. Ale hlavní problémy, které my v územním plánu dneska máme, jsou například ty, že podle územního plánu můžete stavět pod velmi vysokým napětím nebo vysokým napětím. Můžete stavět v ochranném pásmu lesa, můžete stavět v retenční hladině, můžete stavět v ochranném pásmu statku. Můžete stavět například v sesuvném území nebo v aktivním sesuvném území. A to jsou všechno extrémní problémy, které pokud my z toho našeho územního plánu neodstraníme, tak naopak budeme mít velké problémy. Protože pokud někdo si koupí pozemek, který podle územního plánu může být nebo je určen k zastavení jako zastavitelná plocha, ale potom na stavebním úřadu mu řeknou, že bohužel to není možné, protože je to v rozporu se stavebním zákonem, tak obec nese zodpovědnost za to, že má územní plán, jaký má. Naším cílem je primárně chránit stávající občany. A pokud se s občany bavíme o tom, proč tu stavební uzávěru chceme, tak jsme zatím neslyšeli jediný negativní prvek. Stavební uzávěra má sloužit k tomu, aby chránila stávající občany, ale hlavně, aby zajistila udržitelný rozvoj do budoucna. A není možné zajistit udržitelný rozvoj za stávající situace, pokud developeři nemají jakékoliv regulativy. My nemáme vůbec nic. Jediný regulativ je 400 metrů zastavitelnost. A jsou tu takové extrémy, kdy se na stavební úřad přijde potenciální stavebník, že má parcelu 300 metrů a chce si postavit rodinný dům. Jsou tu takové extrémy, kdy přijde developer s tím, že chce postavit řadovku a ta řadovka bude široká 7 metrů. To je všecko pěkné, ale vůbec se nemyslí na přidruženou infrastrukturu, na šíři silnic, na komunikaci, nemyslí se na nějaké veřejné prostranství, nemyslí se na chodníky, nemyslí se na osvětlení. A tohle to všechno jsou problémy, které pokud neodstraníme, tak na obci nebudeme dělat nic jiného, než abychom sanovali tyhle ty problémy developerů, které do budoucna, pokud se nám nový územní plán podaří, tak bychom mohli odstranit a přenést tu zodpovědnost právě na ně. Problém ovšem je, že nový územní plán možná může trvat, průměrná délka v republice je 5,5 let, nicméně nový územní plán může být reálně za 3 roky hotový, možná i dříve. Na obci uděláme úplně maximum pro to, aby to bylo co nejdřív. A tohle to je velmi dlouhá doba, po kterou, pokud neuděláme stavební uzávěru, tak za ty 3 roky už v podstatě nemáme co chránit, protože ti developeři, kteří dneska jsou připraveni a dozvěděli se, protože nikomu jsme nic netajili a na rovinu jsme říkali, že o stavební uzávěře uvažujeme, tak dělají všecko pro to, aby to stihli. A pokud to stihnou, tak to bude v neprospěch nás všech. Protože ta stavební uzavěra znemožní nebo zhorší kvalitu života těm občanům, kteří už tady bydlí. Pokud si vezmete jenom pro případ, že tady vznikla hala Helcel a ty rodinné domy, které byly naproti přes cestu, nebyly účastníky stavebního řízení, tak si můžete říct, to se může stát tomu každému z nás. A to není jediný případ. Těch případů je tady velké množství a v tu danou chvíli vám výrazně se sníží ta hodnota té nemovitosti. Protože jestli dneska bydlíte na nějaké lukrativní adrese, kde je krásná louka, krásný výhled a za chvilku vám tam vznikne satelitní městečko, tak vám se zhorší ta kvalita toho života, těm ostatním ne. Ti už ví, do čeho jdou, co kupují. Takže tohle to jsou legitimní důvody, proč to děláme. A ještě chci říct, že to není jenom o tom, že jsme si na obci jednoho krásného dne řekli, tak uděláme stavební uzávěru. Je to o tom, že máme odborníky, máme právníky, máme pořizovatele stavebního úřadu, máme krajinné architekty, máme odborníky z branže, se kterými se radíme. A pokud nám tito odborníci řeknou ano, my vám doporučíme udělat nový územní plán, protože změna územního plánu není možná, těch chyb je tam tak velké množství, že by nám to kraj neschválil, tak jedinou cestu, kterou máme, je pořídit nový územní plán. A protože nový územní plán trvá delší dobu, tak nám i ti odborníci navrhli, abychom se zabývali tou problematikou stavební uzávěry.
A my dneska neděláme nic jinakšího, než jenom prověřujeme tyhle ty možnosti. Ano, neexistuje bezbolestné řešení. Nikdy se nezavděčíme všem. Ale musíme si položit otázku, jestli ta stavební uzávěra, která bude mít i možnost výjimky, pokud ten daný stavebník splní i ty podmínky nového územního plánu, tak v tu danou chvíli mu tu výjimku rada obce udělí, tak v tu chvíli my se budeme snažit, aby ta stavební uzávěra byla co nejkratší, možná rok, rok a půl. A je otázka, jestli tahle ta doba je dostatečná nebo je akceptovatelná pro nás, pro Těrličany, abychom si řekli, že za tu dobu roku a půl, dvou nebudeme stavět. Já si myslím, že je to legitimní otázka, kterou určitě ještě několikrát budeme řešit. My dneska jsme na začátku stavební uzávěry, vůbec nevíme, jak to dopadne, ale před volbama jsme dali slib, že se budeme snažit, aby se nám tady občanům Těrlicka žilo lépe. A pokud se nám to ze stavební uzávěrou povede, v pořádku. Pokud se nám to nepovede, nevadí, budeme bez stavební uzávěry, o to víc budeme tlačit na to, aby ten nový územní plán byl co nejdříve. Tak, děkuju moc krát. Má k tomu někdo ještě něco? Tak, pan Polášek. Tak já na to samozřejmě musím reagovat, protože to bylo předmětem mého bodu, který jsem navrhoval. A ten tedy samozřejmě byl trošičku ultimativní, to nijak nerozporuju, ale důležité bylo to, že tam stačilo nahradit slovo zakazuje, doporučuje radě obce, nepokračovat procesu přípravy. Proč jsem tento materiál navrhnul? My jsme připravili historicky, pokud se nepletu, 3 nebo 4 změny územního plánu. Tři. Ty proběhly, vlastně poslední změna byla v roce 2022, pokud se nepletu zase, tam se to nějak lámalo 2022. A reflektovali se tam samozřejmě nějaké zásadní, nebo nějaké zase požadavky. A je třeba, že se zase ubíralo na ty zastavitelné ploše. Tam, kde to bylo možné, tak se ubíralo. Jedná se o to, že zazněl tady spousta argumentů pana Běguna, které vlastně jako teoreticky se dají chápat, že jsou jakoby dobré, zásadní, správné. Chránit území je samozřejmě dobře, ale říkám, od toho je regulérní projednávání územního plánu. To znamená, že se regulérně projednává územní plán, co jsem říkal minule, nebo předminulé, je to legitimní proces, proti kterému nikdo nic nemá, nikdo nic mít nemůže, ale je to otázka zapojení široké veřejnosti, je to zapojení zastupitelů a tak dále. Je to legitimní proces, který je nespochybnitelný. A nikdo, pokud ten proces je udělaný řádně, nikdo nemůže potom znášet po obci nějaké finanční kompenzace. Argumentu, proč zmenšit zastavitelné plochy, například, že je vyčerpána kapacita mateřských škol. Já jsem to říkal už taky tady několikrát, kapacita byla rozšířena vlastně v budově polské školy, jsou tam nové třídy, v momentu ta kapacita je v pohodě, protože berou si 2leté děti, které by se brát nemuseli, nicméně je tam další rezerva pro další rozšíření. Jedná se samozřejmě o to, že jsou určitě území v obci, které by byly vhodné vyřadit a my jsme i vyřazovali v minulosti v rámci potřeby. Důležité je to, že ta stavební uzavěra je skutečně ultimativní krok, když to řeknu, hrstky lidí a probíhá skutečně velmi zjednodušeným řízením oproti standardnímu územnímu plánu. Přeskakují se tam některé kroky a je tam prostě, je to jednoduše to ořezané. A samozřejmě ta regulace vůči těm zlým developerům, jak tady popisuje pan Bigun, ona už je v dnešním územním plánu. Ona tam byla, protože je tam otázka té zastavitelnosti, čili dneska máme 40% zastavitelnost pozemku a samozřejmě jsme navrhovali snížení na 25%. Takže to bylo navrženo, už aby to proběhlo na odlení na prostřednictvím zastupitelstvu, nicméně toto nebylo akceptováno. Takže to zpřísnění mohlo být velmi rychle a už mohlo proběhnout regulérně zase. Jinak ta regulace taky je dneska vzhledem k okolní zastavbě, protože pokud dneska územní plán dneska dává to, že pokud mám
takzvanou rozčištěnou sázkovou zástavbu, to znamená, mám domek, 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 tak tam nemůžu postavit řadovku, protože dnešní územní plán toto zakazuje, protože to narušuje krajinný ráz. A i v minulosti jsme tento institut využívali. A pokud byl záměr postavit řadovky někde na zcela nevhodných místech, tak jsme prostě k tomu nedávali souhlasy a řešilo se to tím, že to musí prostě přepracovat na standardní domky a bylo to. Otázka komunikací. Samozřejmě ve spoustě míst ty komunikace jsou nevyhovující historicky, to je jasné, ale opět obec má tu možnost vyžadovat potom staviteli, aby ty cesty rozšiřoval po šíři svého pozemku. Což my jsme taktéž využívali a vesměs, když dostavěl dům a bylo to třeba byla komunikace o 3 metry, trvali jsme na rozšíření té komunikace na minimálně 5 metrů, aby se tam šlo vyhýbat, aby se ty komunikace prostě rozšiřovaly a dělali se tam přirozené výhybny. Spoustě stavníků se to kdysi nelíbilo a my jsme říkali, ale pozor, vy jste přišli z města, vy nevíte, že tam cesta, že prostě má ty 3 metry a když za vám přijde navštěva, tak už nikdo neprojede. Následně to kvítovali, že ano, dobře, byl to, prostě udělali jsme to správně a bylo to. Argument Hala Helcel, to bylo jaký velké předvolební téma, že nikdo o ničem nevěděl. Pokud je někdo si kupuje dům nebo si staví dům v obci, tak je institut územního plánování a institut územního plánu, o kterém tady je řeč. To znamená, je to veřejně přístupný dokument, který je na webových stránkách obce, je přístupný na stavebním úřadě a tak podobně. To znamená, pokud já si stavím dům třeba v okolí domu motocyklu bývalého, dneska tam jsou nějaké ty opravy kol, tak přijdu na stavební úřad a řeknu, ano, já tady mám domeček, ale co kdo může postavit okolo mě? A pokud tam byla v roce 2008, což jsme neschvalovali my, upozorňuji, schválena vlastně výrobní zóna, takže všichni věděli, že podle toho územního plánu tam lze postavit haly, výrobní haly dokonce, či nejenom skladovací, ale i výrobní haly. A bylo by to souhlas s územním plánem. A pokud potom někde překvapený, ejhle, tady byla louka a teď tady stojí hala, a to jsem fakt nečekal, no tak to se mi nezlobte, ale to je čistě jakoby nedůslednost, použiju velmi korektní slovo, nedůslednost těch stavebníků. A tyhle ty případy známe i z okolních obcí, kdy prostě si postaví domeček, ano, tam nic není, ale oni ignorují prostě to, že tam ty zóny jsou určené buď pro další domy, pro školu, domov důchodců, tak podobně, a pak řeší, ježišmarja, to jsme nečekali. Takže zase já se nikoho nezastávám, ale je třeba prostě říct i tu pravdu takovou, i bohužel tu negativní pravdu, která tam prostě nastává. To znamená, ta rychlá změna územního plánu, jak jsem řekl, kdyby začala v prosinci, byla na zastupitelstvu v prosinci vyhlášena, tak proběhla takzvaná rychlá, mohla proběhla takzvaná rychlá změna, regulérní, a bylo to. My jsme to opět při předávání úřadu s místostarostkou navrhovali novému vedení. Podejte 15. prosince, nebo jak bude zastupitelstvo, nebylo zastupitelstvo, podejte návrh na změnu územního plánu. A definovali jsme ty chyby, které se zjistily při kontrole, protože samozřejmě ten územní plán je obrovský dokument. A to, že vznikne nový územní plán a nebude tam zase žádná chyba, tak to je demagogie, protože vždycky tam vznikne nějaká chyba. Je to, dělají to lidé, je tam lidský faktor, je otázka je vstupu rozlišení a tak dále. Takže vždycky tam vznikne nějaká chyba. Ty chyby jsou úplně detailní jako jo, a můžete to kontrolovat tisíckrát a bude přijít tam někdo jiný a znova tu chybu najde. Ty chyby se nacházely v průběhu 10 let, protože dvakrát, třikrát i havířů řekl, je to v pořádku, a pak řekl, ale kruci, tady je ještě chybička. Jako jo. Takže ty chyby se definovaly, třeba ta zatopová hladina, přehrady, byly tam prostě i nějaké další chyby, které prostě evidentně měly rozpor. A ta zastavitelnost. To se neudělalo. Ano, a tím, že se to neudělalo, tak teď se musí pořídit nový územní plán, protože vznikl nový stavební zákon, nebo je úprava jakoby těch legend územního plánu a je takzvané sjednocení. To znamená, budeme muset udělat nový územní plán, ano. Takže to je skutečnost, ale mohlo se to řešit. A pokud je
tady slovo používané výjimky, že může rada udělovat výjimky, no tak toto jako co vám toto už dává jakoby nějaký symbol. Karlovi dáme výjimku, Karel je hodný. Tam Pepovi, Pepa zlobil, tomu výjimku nedáme. Jako jo, může být, nemusí být. Ale je to vždycky, každá výjimka je cesta do pekla. 12 let jsme to říkali, výjimka je cesta do pekla. A lidi, kteří chtěli přicházet a přicházeli na úřad a chtěli výjimky, nebyli nikdy úspěšní. Nikdy na výjimku, žádnou výjimku nedostali a byla nastavena jedna lajna a ta se držela. A bylo to o tom, že když si na nás stěžovali, dávali nás k soudu, tak vždycky bylo řečeno, měli ty podmínky všichni stejné? Ano, všichni měli stejné podmínky. Žádná výjimka nikdy nikomu nebyla daná. Jo, to znamená, to je základní věc. A klíčový materiál, nebo klíčová věc, proč jsem ten materiál připravil, je zde upozornění, opět upozornění, že obci vyhlášením, případným vyhlášením stavební uzávěry vzniká obrovské riziko náhrady škod, které budou, věřím tomu, po nás, majitelé těchto různých pozemků, nemovitostí, budou požadovat, protože pokud oni, různí občané, firmy, to je jedno, ale pokud si tady nějaký občan koupil před rokem pozemek v Těrlicku a teďkom si vyřizuje nějaké stavební povolení a nyní mu do toho rada obce hází vidle, že neschvalují připojení na komunikaci, neschvalují prodloužení vodovodního řadu, protože už dneska rada obce zakazuje lidem stavět a to žádná stavební uzávěra neexistuje. Takže pokud si přečtete rozhodnutí rady obce, tak to tam jde a zakazuje, neschvaluje. A ten zákon jasně říká, protože ten stavebník má nějaký oprávněný, když to řeknu, požadavek na to, že stavět může, protože on si koupil pozemek, který je v územním plánu v zastavbě, on činí kroky v jeho zastavitelnosti a zcela bezdůvodně jsou mu momentálně dělané kroky, které mu to znemožňují. Jedna věc je, jestli má někdo pozemek a na něm nestaví, nevyvíjí žádnou činnost, tak samozřejmě v pořádku. Proběhlo třeba 8 let od poslední změny územního plánu a není tam vyvíjena žádná činnost, je oprávněno zastupitelstvo tento pozemek odejmout a to jsme činili. A je to zcela souhodu s legislativou. Ale pokud prokazatelně ti stavebníci tam dneska vyvíjejí několik let nějaké úkony, protože dneska vyřídit stavební povolení není o tom, že dneska řeknu, že chci stavět a pozítří podávám žádost na stavební úřad. To je mnohaletý proces, jako jo. A kdo připravuje, kdo si vyřídil stavební povolení, tak ví, že to jsou 2, 3, 4, 5 let práce na té dokumentaci a boji s legislativou. Jo, a tady obec na tohle může zkrachovat. Protože pokud někdo si koupil pozemky za desítky milionů korun a že si na to chce postavit nějaké domy, a teď my mu řekneme, ne, jako tady, jako my jsme se rozhodli, že od zítřka tady už se stavět nebude, anebo i když ještě můžeš sice stavit, ale my ti budeme hazet placky pod nohy, abys nic nepostavil, tak tito stavebníci budou úspěšně u soudu s náhradami škod. A tady se bavíme ne o tisících, sta tisících, tady se bavíme o desítkách milionů korun, které můžou být po obci požadovány. A já věřím tomu, že budou požadovány, protože tady jako nikdo si ty peníze netiskne a bude ty kompenzace budou chtít. Takže proto opakuji, udělejme změnu územního plánu, řádnou změnu územního plánu, řádný proces a v souladu se zákony, ať se vyhneme jakýmkoliv soudním sporům, které budou stát obec, těžké peníze. A na tohle to tak zatím nikdo neslyší a pořád tady se hraje jako prostě ta hra stavební uzávěra. Já jsem si to trošičku zjišťoval zpětně těch několika měsíců a nedohledal jsem jedinou obec v České republice, která by takhle svévolně, bez jakéhokoliv důvodu, objektivního důvodu, protože to jsou subjektivní důvody, které jsou jinak řešitelné, který by byl nevyhnutelný, neodkladný, neřešitelný jinak, aby vyhlásila kompletní stavební uzávěru na celou obec. A to znamená, že když si bude chtít postavit garáž, ustávající domů si nepostaví, protože prostě stavební uzávěra.
Takže ano, postaví se nějaká třeba nová cesta, postaví se možná někde vodovod, pokud mu to náhodou rada obce schválí, protože může dostat, jakože tomu povolí, může si někdo třeba připojit, udělat připojku elektro, protože to je infrastruktura, ale toto bude prostě obrovský problém. A je třeba to tady upozornit, protože pak se to bude probírat a když potom, jak se říká, přijde na placení, tak bude s tím velký problém. To znamená, že dneska ten návrh můj byl odmítnutý, já ho modifikuji a určitě na příští zastupitelstvo předložím, a protože tady jasně třeba veřejně deklarovat tu věc, aby se ti zastupitelé, kteří prostě se o to chcou distancovat, aby se o to distancovali. Samozřejmě já věřím tomu, že někdo tomu věří a někdo se pod to chce podepsat, jako proč ne, jako je to, jsme svobodní lidé, je nás tady 15 a každý má právo se svobodně rozhodnout. Ale je třeba, aby to bylo učiněno deklaratorně, veřejně, aby bylo jasné, kdo prostě, když to řeknu trošičku možná hloupě, se si s tím trošku umastit ruce, anebo kdo si chce od toho dát ruce pryč. A já věřím tomu, že říkám, budou tady občané, kteří budou nazlobení, a hlavní věc je ta, že opět ty výjimky. Od doby, kdy tady byl starosta Fojtík, byl tady starosta Fojcik a tak dále přes Vaškovou, nás vždycky všichni dostávali souhlasy s napojením na komunikaci, aby dostali souhlas povolení sjezdu, samozřejmě pokud měli řadu dokumentaci a řadné napojení na vodovodní řady, pokud splnili podmínky a tak podobně. Ale pokud tady začneme selektivně, a dneska to probíhá, selektivní už třídění stavebníků, to znamená tomu ano, tomu ne, tak já si myslím, že ty žaloby už budou probíhat velmi brzo, protože už toto není rovnocenné řízení vůči všem a pokud prostě bylo povolováno všem a dneska se někomu povoluje, někomu se nepovoluje, je to prostě špatně. Ale musel jsem to tady nějakým způsobem sdělit, zopakovat a teď je otázka, jak si k tomu kdo zaujme nějaké stanovisko. Já jenom v rychlosti budu reagovat. Pane Poláško, změna územního plánu není možná. Je to proto, protože těch změn by tam bylo takové množství, že kraj řekl, že není možné udělat změnu územního plánu, musí se udělat nový územní plán. Proto jsme v prosinci změnu nedělali. To je důvod číslo jedna. Obec může zbankrotovat, no to může, vy jste tomu dal dobrý základ, takže jako může se stát, že jako brzy zbankrotujeme. Ne, já si myslím, že s panem místostarostou se snažíme dělat vyrovnané rozpočty a bude vyrovnaný rozpočet i na rok 24, to můžu slíbit, takže naším cílem je určitě, aby obec Dělicko zkvetala. Tady jste viděli vy všichni, nebo slyšeli pana Poláška, na čí straně je. Jednoznačně na straně developeru. Možná taky proto, že ve třetí změně územního plánu, to jste zapomněl zmínit, pane Polášku, jste jako zastupitel změnili pozemky pro vaši manželku na zastavitelné, potom jste si tam přivedl za obecní peníze vodovod. Kde jste se deklaroval, že to je pro chataře, do dnešního dne není jediný chatař připojený. A potom jste si tam bez stavebního povolení ještě rozšířil silnici u památníku, kde jste také udělal propustek, a to bez stavebního povolení, a je to dneska v předmětu šetření finančního výboru. Takže naším cílem je, pokud ta stavební uzavěra projde, udělat to proto, aby jsme na Těvěcku nastavili takové podmínky, které budou mít regulace, na základě kterých budeme moci potom objektivně zajistit, že budeme mít územní plán, který zajistí takový rozvoj, který bude udržitelný pro nás, pro občany, a nebude docházet k nekontrolovatelné zástavbě. Děkuju. Ty další vody někdy příště. Ještě pan Polášek? Ještě pan úplně se hlasil, pan Ricman. Jenom jednu větu poprosím. Já jsem už tady i sdělil, kdyby jste tady chodil ještě jako host na zastupitelstvo, kdy pan Šnapka podával trestní oznámení na nás, že jsem si já postavil vodovod za obecní peníze. Víte, že to je lež, pan Šnapka to udal, bylo to šetřeno policií a já jsem proti té stavbě byl, aby se to tam nedělalo, protože jak jsem tenkrát říkal jasně na místě, bylo tam mých svědků, že pak se najde nějaký debil, který bude říkat, že si tam Polášek postavil vodovod. Já jsem se po to nikdy nepodepsal, já jsem k tomu žádný souhlas nedal, já jsem se to distancoval. Toto je v zápisech policie a bylo to potvrzeno všemi svědky, kterých tam tenkrát byla spousta.
Takže si najděte, kdo to podepsal, kdo to tam postavil a pak něco tvrdte. Ale pokud to ještě jednou zopakujete, budu nucen, jak se vůči tomu brání, vůči tomu být obviňování, protože je to hrubá lež. Jo? Pane Polaško, jsem neřekl, že vy zpuste si to znovu, to na zaznamu. Já jsem řekl, že zastupitelstvo za vaší vlády, jo, za vaší doby, schválilo změnu číslo 3 územního plánu. A byli tam v tom pozemku vaši manželky, to je celé. A že já jsem si postavil vodovod na pozemek za obecní peníze. A že jste postavil, vodovod k pozemku vaší manželky. Já jsem nic nepostavil. Ano, obec nechal postavit. Ano, obec nechal postavit. Já jsem nic nepostavil. Já jsem nic nepostavil a díky tomu, kdyby tam ten vodovod nebyl, tak ti chataři, kteří tam je dneska 7, tak se na ten vodovod nikdy nenapojí. Oni se zatím nenapojili ani jeden. No ano, protože čekali na vyřízení dokladu, jako jo, takže momentálně mají vyřízené, nebo se napojovali, jich tam 7. A kdyby tam to nebylo postaveno, tak se nikdy nenapojí. A já jsem byl proti tomu, co to tam dělá, protože jak jsem řekl, vždycky se nejde potom nějaký debil, který řekne, že to Polašek stavěl pro sebe. Není to pravda. Kvůli nějakého vodovodu do 100 000 korun mi nestojí za to, aby potom tady někdo říkal takovéhle nesmysly. Takže nebyl byste problém postavit za svoje. Ale opakuji, já jsem se potom nikdy nepodepsal, já jsem s tím nesouhlasil a je to zcela prokazatelné. Takže žádám, abyste už toto nikdy neopakoval. Pokud vodovod stal 100 000 korun, jak jste teď řekl, tak nechápu, prostě po každém chtěl 60 000, co se na tom chtěl ještě vydělat, jako jo. Budíš, no. Děkuji, pane místo starosta. Já bych ještě doplnil některé věci, které tady zazněly. A sice pan Polášek tady říkal, že územní plán nový je proces legitimní a stavební uzávěra je ultimativní. Není to pravda, oba dva tyto nástroje jsou na stejné úrovni, mají svoje pravidla, mají svoje zákonitosti, svoje postupy, ale rozhodně nelze říct, že jeden je legitimní a druhý ultimativní. Další věc, která se nezakládá na pravdě, je to, pan Polašek tady řekl, udělejme nový územní plán a nikdo nemůže požadovat kompenzace. Taky to není pravda, protože kompenzace podle stavebního zákona je možno požadovat jak za změnu územního plánu, to řeší paragraf 102 odstavec 2, tak za stavební uzávěru. To znamená, ať už půjdeme jednou nebo druhou cestou, tak stejně se nevyhneme tomu, že budou moci určitě lidé požadovat kompenzace, ale od toho jsou tady soudy, aby uznali, jestli je ten požadavek oprávněný nebo neoprávněný. Já bych byl proti tomu, aby stavební uzávěra byla v této fázi nějakým způsobem demonizovaná. Není to nic prostě, není to žádné pálení čarodějnic, není to nic nelegálního, nic nezákonného. Ty kroky, které tam jsou nastaveny, jsou všechny udělány tak, aby ten proces byl zcela demokratický. To znamená, první fáze je zpracování nějakého návrhu územního stavební uzávěry a zaslání všem dotčeným orgánům, to znamená krajskému úřadu a tak dále a tak dále. A ty posoudí, jestli prostě ty důvody jsou objektivní nebo subjektivní. Jestli tady budeme o tom rozhodovat v diskuzi na zastupitelstvu, tak se nedomluvíme nikdy. Ale od toho právě jsou ty orgány, aby posoudili, jestli ten návrh stavební uzávěry, který daná obec předložila, má nějaký reálný základ nebo jestli má nějaké chyby. A pokud jsou tam nějaké špatné věci a obec je nedokáže obhajit, tak tím stavební uzávěra končí a nepokračuje dál. Jo? Skončilo to definitivně a nepokračuje. Pokud ten návrh té obce je v pořádku a ty orgány ho odsouhlasí, tak nastává druhá etapa, to znamená, jsou s tím návrhem seznámeni občané v obci. A to formou vyvěšení na úřední desce. A mají všichni majitelé pozemku právo podat námitky a všichni ostatní občané obce mají možnost podat připomínky a zase rada obce se musí se všemi těmi námitkami nebo připomínkami vypořádat. Pokud to neudělá, zase stavební uzávěra končí a nepokračuje. A teprve pokud tyto první dvě etapy dopadnou dobře,
jo, a zjistí se, že stavební uzávěra je prospěšná, protože pomůže zachránit hodnoty v obci, tak teprve potom rada obce bude hlasovat, jestli stavební uzávěra bude nebo nebude. Ale dopředu, dokud to všechno nevíme, dopředu házet flintu do žita je přece špatné. Nechme to posoudit ten návrh, seznamme s tím návrhem občany, ať se k tomu vyjádří, ať to všichni vidí. A pak se teprve bude rozhodovat o tom, jak se bude postupovat dál. Ještě jednu potom drobnou poznámku, když tady pan Polášek říkal, že si to nepohlídali ti lidé, kteří bydlí vedle haly Helce. Já tady v dubnu, když byla schvalována pátá změna územního plánu, jsem byl ještě jako občan a vzhledem k tomu, že mě ta hala velice vadila už v té době, tak jsem si prostudoval podrobně územní plán, seznámil jsem se s celým stavebním řízením, územním rozhodnutím a tak dále. A v diskuzi jsem tady k tomu bodu pátá změna územního plánu předložil tři nezvratné důkazy o tom, že tato hala ve třech bodech odporuje schválenému územního plánu. A ptal jsem se tenkrát, jak je možné, že se schvaluje územní plán, když se potom následně nedodržuje. Bylo mi tenkrát řečeno, ať si jdu stěžovat do Havířova. Jo? Takže neházejte teď tu odpovědnost na ty sousedy, chudáky, kterým se snížila hodnota nemovitosti, hodnota jejich baráků, protože z hlediska výšky té haly a dalších parametrů ten prostor nebyl schválený pro průmyslovou výrobu, ale v územním plánu byl schválený pro drobnou výrobu. Jo? A jestli tam je postavena 9-metrová hala na výšku a má necelých 10 000 metrů čtverečních a není tam ani zrnko výroby v tom, jenom pouhé skladování, tak mě neříkejte, že bylo dodrženo. A byly tam ještě další věci, ale to už nechci rozvádět. Dále bych chtěl ještě se k těm náhradám případné škody. My, tak jak už tady starosta uvedl, jsme posuzovali skutečně zodpovědně, jestli ta stavební uzávěra má v této fázi nějaký smysl nebo nemá smysl a myslíme si, že rozhodně stojí za to ten návrh podat, ať ho ty orgány posoudí. Přidám ještě jeden argument. My máme, teď se velký důraz klade v celé republice na ochranu zemědělského půdního fondu. My máme v Těrlicku 3 hektary půdy v první třídě ochrany, to je takový ten diamant. A potom máme hned v další druhé třídě ochrany 403 hektarů, což je 16% celkového území obce. Řekněte mně jeden jediný důvod, proč by se měly developerské projekty stavět zrovna na této půdě. Na těch 16% nejcennější půdy, jakou máme v Těrlicku. Jenom proto, že tam bude mít někdo hezký výhled na přehradu? To přece ne. Máme tady od toho dalších 84% horší půdy, na které se přece může stavět. A toto bude potom posuzováno v rámci všech těch aspektů a hodnocení. A chtěl bych, tak jak tady byli strašení zastupitelé, že případné nějaké náhrady vyplacené budou považovány za škodu a že to bude vymáhano po nich, není to pravda. Jo? Teprve, kdyby se zjistilo, že proces územního plánu nebo stavební uzávěry je nezákonný, tak teprve potom by to snad přicházelo v úvahu. Ale dostanete slovo. Ale jestliže zachráníme třeba v obci, já nevím, x hektarů úrodné zemědělské půdy a bude muset obec v souladu se stavebním zákonem vyplatit nějaké náhrady, tak to ještě neznamená, že to je škoda, kterou způsobil nějaký zastupitel. Protože o tom je schopen rozhodnout jedině soud. Děkuju. Děkuju, pan Polášek. Ještě jedna drobná reakce. Jak jste řekl správně, kolem té haly Helce. Shodou s územním plánem
vyjadřuje Havířov. To znamená, pokud Havířov řekl, že je to v souladu, tak to asi v souladu bylo, protože zákon odebral posuzování této zhody obcím jako naší obci a dělají to výhradně magistráty. To znamená, že skutečně obecně neměla nic společného a když to Havířov usoudil, mají tam svůj super odbor, takže předpokládám, že mají tam erudované lidi, kteří to posoudili. Kdyby to řekli, že to špatně, tak asi hala nebyla. Úřady posuzují tu změnu, ale rozhodně neřeší finanční stránku věci. A to je to, co tady říkám. A zásadní věc je ta, že opět zdůrazňuji, stavební uzavíra je ultimativní prostředek, který hází všechny stavebníky do jednoho pytle. Jestli máš rok po změně územního plánu, 3 roky, 5 let, 10 let, dělá si něco, nedělá si něco, všem zakážeme stavět. Ale změna územního plánu, řádná změna územního plánu, právě odděluje to zrno od plev, kde se odděluje to, že ty jsi měl pozemky, ty jsi s nima nic nedělal, ty na ně nic neprovozuješ a proto je tam, že po 5 letech může obec odejmout tyto stavební pozemky bez náhrady. A opakuju, to jsme činili, byli jsme za to u soudu a ty soudy jsme vyhráli, protože byli jsme na to řádně připraveni. Ale pokud já někomu odejmu, zakážu stavit někomu, kdo měl v loňském roce se mu schválili pozemky na stavbu a my mu to v letošním roce zakážeme, to znamená, že tam ty náhrady budou na 1000%, jako jo. Ale říká to, že jsme v kruhu, takže já si myslím, že tady asi se možná chce vyjádřit i někdo další, takže předám slovo. Tak, ano, tady pan, jestli tady mikrofon, děkuji. Já jsem jmenuji Petr Krut a jsem zástupce těch developerů, nebo je asi jednou z největších. Připravujeme projekty na Žemanické ulici a tyto projekty z obcí už jsme projednáváme řádově 2 roky. Naším záměrem je tam postavit 40 domů na ploše řádově 3 hektarů. Ta plocha je určená 10 let územním plánem ke smíšené výstavbě. Chci říct, že pan místostarosta i pan starosta má pravdu, že stavební uzávěru můžete vyhlásit. Dokonce vám ji může schválit i kraj, jsou všichni, ale vždycky přísluší tomu investorovi náhrada, pokud dojde k jeho omezení vlastnických práv. A to je koupě pozemku, omezení výstavby a tak dále. A to i v případě, že tu stavební uzávěru je shledána zákonu. Tudíž správně. I v tomto případě obce jsou povinné vyplatit náhrady. To je jenom k tomu. Jo, je to rozdíl mezi pořizovací cenou pozemku, což je třeba spole, a stavebním, ano, za kterou to třeba z někdo koupil. Naše společnost jedná s váma 2 roky proto, protože se snaží jít vašim požadavkům vedení obce, a to jedno jestli za bývalého nebo nynějšího starosty, vstříc. Nabídli jsme vám rozšíření ulice, Žermanické z 3 metrů na 5,5, že to bude v naší režii. Řekli jsme, že budeme realizovat veškeré přípojky sítě. Projednali jsme to se Severomoravskou energetikou, že nám tam zřídí připojení energetiky. Máme projednané předběžně konzultované napojení na kanalizaci vodovodu. To území, tam už probíhá výstavba. Dojde ke scelení pozemku, které vy jste jako vedení obce, a to jedno, jestli současné nebo předchozí, určili plánem na výstavbu. A zatím to, a na základě toho, jsme si my jako investoři tento pozemek vybrali a zakoupili. Moc se omlouvám, jestli jsme z toho ti špatní, ale je to na základě toho, co vy jste jako obec, jo, prezentovali svými veřejnými dokumenty, na základě kterých my jsme se rozhodli tady investovat 10 milionů v současné době. V současné době platíme miliony za projektovou dokumentaci a naším záměrem je se s obcí dohodnout. Proto jsme tady k vám chodili 2x, několikrát jsme ty projekty přizpůsobili a chtěl bych požádat, jak ho můžeme veřejně projednat, případně ho zpřipomínkovat. Na druhou stranu jsme vám nabízeli i spolupráci. To ve formě části peněz na výstavbu zeleně, na podporu místních spolků a tak dále. Já mám pocit, že není účelem demonizovat všechny developery, ale najít tu spolupráci tak, až se vám ta obec rozšiřuje. Samozřejmě, vy to můžete zastavit, developer vás
bude žalovat, nakonec si může i prosadit svou a prosadí si na zlou krev, to přece nemá smysl. Smysl je to, ať vám ta obec zkvétá, ať i ten developer se na té obci může podílet. Takže já si vás dovolím požádat o to, abychom mohli odprezentovat náš návrh a s vámi jako z obcí uzavřít veřejnoprávní smlouvu, která se praktikuje běžně, ve které se ten developer zaváže k tomu, co má udělat, a obec se zaváže k tomu, co poskytne ona. My po vaší obci chceme jedinou věc a do vaší komunikace můžeme uložit sítě, napojit se na to, co jste nám zakázali při prvním projektu, přestože tento projekt jsme uspůsobili dle požadavku předchozího vedení obce, kde jsme změnili počet domů, situaci, všechno, a přitom tam chceme vlastně to rozšíření cesty udělat. Po obci de facto naše společnost, ani jedna, ani druhá, nic nechce. Pouze to, že vám rozšíříme ulici. Takže zvážil bych i tady tento přístup, a ne jenom demonizovat developery. Děkuji. Děkuji, pane Vykruto. Já nevím, jestli jsem teda demonizoval, za to se omlouvám. Mojím cílem samozřejmě je, aby to na obci nějak fungovalo, aby to udržitelně nám tady vzkvétalo. A ten udržitelný rozvoj my stávajícím územním plánem nejsme schopni zajistit. Takže hledáme alternativy a není to o tom, že zavíráme dveře. Vy jste u nás byli u nás jiní developeři a vždycky jsme na rovinu jednali a vždycky jsme na rovinu říkali, co plánujeme na obci. Takže jako asi takto. Tady se pan hlásí, tak já bych mu dal ještě slovo. Dobrý den, já se jmenuji Vengloš, jsem tady z Těřická, z Horního. Jak tady poslouchám ten územní plán, chtěl jsem se zeptat pana Polaška, a škoda, že to není pan Vavřinec Vojtík, kde je ta koncepce rozvoje Těřická, kterou jste po celé dva volební období furt, jako oni pěli jako nějaké nebo božské mantře, kde to prostě je, když já se podívám na mapu Těřická, tak vidím spoustu červených ploch, které jsou určené k zastavení. A postavit, jak jste říkal, že jste nedovolili postavit řadovku tam, kde prostě krajinný ráz tomu nedovoluje, tak jste tam dovolili postavit domky, které prostě sousedovi vidí do kuchyně. To je prostě, já nevím, to je řadovka na placato, nebo panelák na placato. Kde to je ten pan? Rozvoje obce. Furt jste se s tím pyšnili. Za celých dva volební období, to je 8 roků. Nebo 3 dokonce už, tak to by bylo 12 let, co jste byl v moci. A k tomu vodovodu, co jste říkal, tak to je takové zajímavé. Odpovědět někomu, já jsem v životě neslyšel, že by vodovody přiváděly přípojku doprostřed pozemku. Já jsem vždycky dostal jako tady, na té hranici, a pak si už to koupíte sami. A vy jste řekl na veřejném zasedání, že toto chtěli vodovody a kanalizace SMB. Takový nesmysl. Pan Polášek? Takže, v první řadě, územní plán, na který se díváme, vznikl v roce 2008, a ano, já to povedu. V roce 2008, a bylo to za vaší vlády, kdy vy jste byli ve vedení obce. Ano, dobře. A dobře, teďka mluvím já, až já skončím, budete mluvit. Diskuse není jenom o tom, že tady bude zastupitelstvo diskutovat mezi sebou. Tady jsou občané. Já jsem se neptal na územní plán, já jsem se ptal konkrétně, kde je ten váš rozjevovaný... Pane Vemlo, v pořádku, dostanete prostor, jo, určitě, jestli chcete, dostanete prostor, můžete reagovat na pana Pološka, musíte si zvyknout, jako to je standard. Prosím, zkuste odpovědět pane Pološku konkrétně, děkuju. Takže, opět opakuji, tento územní plán vznikl v roce 2008, těch ploch pro tu zastavitelnost, těch červených ploch, tam bylo podstatně více. Byly tady třeba celé toto pole bylo červené. Toto celé pole až dozadu bylo červené. Toto se nám podařilo zrušit v územním plánu. Dále v Hradišti, tam byly úplně nesmyslně pozemky, co tam reklamoval, potom tam, nevím, kdo to reklamoval z Hradišťaku, z Rolníku, že byly nesmyslně dané.
To byly pozemky uprostřed pole, byly stavební, opět, které byly tam převedeny v roce 2008. A takovýhle pozemků byly kvanta v tom Těrlicku, které se nám už podařilo odstranit. A teď si berte, že toto, co je toto červené, toto bylo celé červené. A to se nám podařilo zrušit tenkrát, bez náhrady. Protože udělali jsme regulérní proces změny územního plánu. Toto se nám podařilo zrušit v roce 2014, pokud se nepletu. Takže využívali jsme tento institut a dělali jsme na tom. Takže říct, že jsme neudělali vůbec nic, není pravda a třeba si ty změny územního plánu projít. Takže postupně se těmi, když to řeknu, chirurgickými řezy se odebíraly hektary a hektary zastavitelných ploch, které vlastně byly určené původní k zastavbě. A opakují, tento územní plán jsme zdědili, my jsme ho netvořili. Takže snažili jsme se ho narovnat, jak to nejvíce šlo. A samozřejmě na orné půdě třeba stavěl pan Bigun. Taky postavil před pár lety na orné půdě. Nikomu to nevadilo. Takže a teď to najednou všem vadí, že staví na orné půdě. Celé Těrlicko byla orná půda. Celé Těrlicko bylo pole. Původní Těrlicko bylo pod vodou. Takže všechno, co jsou domy v Těrlicku, nebo drtivá většina celého centra, stojíme na poli. A každý to ví, můžete si pojít na historické fotografie. Pan Chroboček tu kdysi dělal prezentace, jak to tady Těrlicko vypadalo. Čili kde byly pole, kde byly statky, dneska jsou domy, ale to tady všechno vznikalo historicky, kvůli přehrady a další návaznostem, kdy horníci potřebovali bydlet a tak podobně. A dneska se pouze, samozřejmě říkám, v roce 2008 byla schválena ta giga změna územního plánu, která byla úplně fakt totálně šílená jako, a my jsme se to snažili narovnat a dělali jsme na to. Takže říct, že my jsme nedělali vůbec nic, tak to je slabý argument. Tak ještě někdo nějaký dotaz v rámci, ano, pan Laciuk. Tady na pana developera, jako chráň nás pambu, aby se o rozvoji obce se tam podíleli developeři. Jo? Těch případů, které tady jsou developerské projekty, vůbec nefungují, je tady, myslím, docela dost v Lidsku. Víc třeba z ulice na zadky. Jo? Postaveno 10, 12 dům, nikdo to nebydlí. Stojí cena 10 milionů. Je to prázdné. Jo? A vy chcete stavět další projekty. Další projekty, kde budou zase jenom budovy. Jo? Chtěl bych říct jednu věc. Tady je velký argument, nevím jak pro Těrlicko. Stavební uzavěra, Kostelec, Hradiště a ty odlehlejší části. Nejsou tam inženýrské sítě. Není tam Evropskou unii a vodním zákonem postavena kanalizace. A tím to prostě hasne. Nevím, jaké stavební projekty a jaké stavby tam mají vznikat, když nemůžou splnit tyhle ty stavby, tady tenhle ten požadavek, co se týče odpadní vod. Jo? Nevím, jak tam budou na Kostelci se řešit odpadní vody. Budou tam muset ty stavby mít izolované jímky, tak jak nás do toho v Hradišti tlačili, a provoz izolované jímky, v současné dobře, v tuto době, je 120 tisíc korun za rok. Jo? A nebo se udělal kompromis jak pan Polášek, kdy se nechali postavit v Hradišti baráky bez kanalizace, a než se postavila kanalizace, tak se tam pouštěl do pole. Děkuji, pan Vykrut. Tak ještě jednou, já se musím omluvit, ale ten rozvoj obce plánujete vy. Znova zopakuju. My jsme to koupili na základě toho, co byste definovali k zastavitelnosti. Co se týká kanalizace. Kanalizaci stavíme my jako developeři. Na naše náklady stavíme kanalizaci, stavíme vodovod, zajišťujeme elektřinu. Ano. Stavíme komunikace v areálu, proto jsem chtěl požádat, abychom mohli ten projekt prezentovat třeba na příštím zastupitelstvu, protože ten projekt se odlišuje od těch, co tu máte. Já jsem si to tady projel a máte pravdu, některé nechápu, jak mohly být povolené panelák na ležatou, souhlasím. Ano, ale v našem případě řešíme kanalizaci, řešíme vodu, řešíme parkovací místa, řešíme chodník. V té oblasti to vznikne všechno. Ano, vznikne tam i veřejný prostor, na odpočinek a podobně, ano. Takže bohužel, vy už jste to dali, jo, ten pozemek je určený k výstavbě, my jsme ho nekoupili za cenu pole a opravdu, když to řeknu otevřeně, až jsem to nechtěl říkat, jo, když dojde ke stavební uzávře, i když bude platná
a je to přímý nástroj rady, mimochodem právně je to na základě povolení zastupitelstva, jo? Panu právníku, zastupitelstvo pověří rada, rozhoduje, jo? To je u těch, u toho, jo? Ale to asi máte, jo? Takže to mě do toho nepřísluší komentovat, ano, ale je to to, že prostě my jsme ty pozemky koupili s tím, že tam můžeme stavit. Proto, že je to pole, já svým povoláním mám k tomu velký vztah, tak jsme nabídli obci i širokou spolupráci v oblasti výsadby zeleně a tak dále. Celý ten projekt je koncipované jako zahradní město. Jo, je to dělané jako zahradní čtvrť, jo, s tím, že ta výsadba zeleně je tam na prvním místě. Takže jestli můžu poprosit teda o prezentaci na příštím zastupitelstvu. Neumím vám to slíbit teď, pane Vykrute. Zkusíme se o tom pobavit a pokud budou radní nebo souhlasit, tak to jako uděláme, nebo to uděláme mimo zastupitelstvo na nějakém veřejném projednávání, pokud jako k tomu bude vůle samozřejmě. Tak jo, má ještě někdo nějaký dotaz nebo připomínku? Teď nevím, kdo z vás byl první, tak jestli se nebudete zlobit, tak pan Vyglař, říkám to správně? Vengloř, pardon. Já bych měl ještě jeden dotaz na pana Běguňa. Vy jste měl v předvolebním letaku takový slogan Sklidníme Těrlicko. Já jsem se chtěl zeptat jenom na otázku ohňostrojů v Těrlicku. Já už si připadám někde na frontové linii, kde se střílí, jak, já nevím, někde v Thajsku, nebo slaví se každý bobek, malé čivavy, která někde udělá bobeček, nebo ohňostroj nahoru. Jestli s tím vůbec míní něco dělat, protože já nevím, jestli někoho napadlo po tom ohňostroji, který se střílí, já nevím, tak 11 hodin, 10 hodin, různě, vyjít si ven a poslechnout, co dělají domácí mazlíčci, rozumně psi. Jak to jede po celé vesnici. A druhá věc, třeba znám, bych chtěl poděkovat i obci za krásné 3 měsíce klidu. Já bydlím kousek od vleku, tady, nebo jak se to teď jmenuje, za to, že mám tu úctu poslouchat hudbu bezplatně. Ale kdyby to byla aspoň hudba, která by se dala poslouchat, tak zruším poplatky za radio a poslouchám jenom tam od vleku hudbu. Jenomže já z toho, z té hudby tam slyším jenom duc, do 12, do 1 v noci. To už já myslím, že je dávno po noční klidu. Děkuji. Já bych reagoval na tu první část, to je ten ohňostroj. My jsme tady na minulém zastupitelstvu schválili novou vyhlášku o regulaci té pyrotechniky a ta změna spočívala v tom, že jsme vlastně kromě Silvestra a Nového roku zakázali použití těchto prostředků na celém území obce, protože původně tam byla jenom vymezená oblast a zahrnuli jsme do toho i hladinovodní přehrady, protože někteří to obcházeli tak, že potom ten ohňostroj odpalili z nějaké loďky na hladině přehrady a řekli, že to nebylo na tom zakázaném území. Takže aktuální stav je takový, že se nesmí nikde, kromě Silvestra a Nového roku na celém území obce s tím, že pokud má někdo nějakou mimořádnou potřebu nebo událost a tak dále, tak musí s dostatečným předstihem požádat radu obce o souhlas. Skutečnost je bohužel taková, že k těm odpálům dochází bez té žádosti nebo i v případě negativního stanoviska rady a než tam někdo od policie přijede, tak už je bohužel potom. Takže vyhlášku v tuto chvíli máme správnou, máme ji v pořádku, ale je problém v tuto chvíli skutečně zajistit nějakou vymahatelnost toho, když je to odpáleno v těch večerních hodinách, aby policie stihla zareagovat. A já odpovím teda na tu druhou část. Stejně tak i policie má povinnost, pokud jako někdo porušuje noční klid, tak máte policii zavolat, aby oni sjednali nápravu. To není v moci obce, to je v moci policie České republiky.
Tak, nějaký další dotaz? Jo, ještě tam měl pán, ano. Dobrý den, jmenuji se Rubí. Před pár lety jsem si tady koupil pozemek, abych si tady postavil dům. Ten pozemek asi rok ležel ladem, protože jsem se ho chtěl splatit. A potom, přitom jsem si vyřizoval stavební povolení. Myslel jsem si, že to bude rychlovka, začnu stavět. Trvalo to 2 roky, než jsem dostal stavební povolení. A těsně předtím, než jsem dostal stavební povolení, tak hypotéky vystřelily do extrémních čísel. Takže z vašeho pohledu ten můj pozemek vypadá, že se tam nic neděje. A z mého pohledu je prostě, že se snažím maximálně pro to, abych se tam postavil. A teďka vlastně se dostávám do situace, že možná mi to stavební povolení propadne, protože díky vysokým cenám hypoték. A já budu žádat o prodloužení, dejme tomu stavebního povolení. Týká se stavební uzávěra mě jako takového případu? Stavební uzávěra se týká každého, kdo nezačal stavět. Potenciální stavební uzávěra. Nejde to nastavit tak, že když někdo má vydané nějaké rozhodnutí nebo něco takového, takže toho už se ta stavební uzávěra netýká. Podle zákona, dokud nezačnete stavět, tak se ta stavební uzávěra vás může dotknout. Pokud by se vás dotkla, máte pozemek, který má třeba 1500-2000 metrů čtverečních, tak po dobu té stavební uzávěry pravděpodobně nebudete moc stavět, ale ve chvíli, kdy budeme mít nový územní plán, nebo respektive aspoň tady na obci budeme mít hotovou práci a bude probíhat takzvané to kolečko, samozřejmě my máme možnost, pokud vy splníte ty podmínky toho nového územního plánu, vám dát tu výjimku, což už dneska v tom návrhu té stavební uzávěry máme zakomponováno. Takže tohle to je logicky legitimní postup, jak by to mělo fungovat. Takže tím, že mám stavební povolení a když jsem si tam naženu někoho, aby tam postavil základovou desku, tak už jsem mimo stavební uzávěru? Ano. A pokud to neudělám, tak je možné, že přijdu po dobu stavební uzávěry několik let, prostě nebudu moci stavit. Tak zaprvé nevím, jestli bude několik let, to já vám neumím říct, ono to záleží na více faktorech a nejenom na obci, spíš potom na těch odvolávačkách, ale po dobu stavební uzávěry, pokud nebudete mít započatou stavbu, tak nebudete moc stavit. A to je právě ten problém. Vy jste to zmínil, že to má cílit proti developerům nebo proti lidem, kteří prostě tady nejsou trvalými občany, nebo redukovat problém se školkama. Nic takového já nepředstavuju, protože já jsem občanem Těrlicka. A já nejsem developer, já tady mám ten pozemek nějakou dobu a připadá mi to jako dost drsné proti tenhle konkrétní případ, že to vezmu. Já to chápu, každý případ je o nějak konkrétní, každý případ je o nějakém příběhu, já tomu rozumím. Bohužel jako najít řešení, které bude bezbolestné, to je v podstatě nedělat nic, ani nový územní plán. Protože i ten nový územní plán se může dotknout některých práv některých občanů. Jo? Takže naším cílem určitě není škodit. Pokud vy budete zrovna ten případ, který by do té stavební uzávěry padl, tak jako naším cílem určitě není nový územní plán řešit 5,5 let, jako je průměr v republice. Ale opravdu co nejdřív, ať máme nastaveno nové podmínky, můžeme to řešit. Pokud ovšem byste se do té stavební uzávěry dostal z nějakého důvodu, protože třeba nestihnete zahájit stavbu, tak v tuhle chvíli bohužel v té stavební uzávěře budete po dobu nezbytně nutnou, než budeme mít nové podmínky a než vám budeme moci vydat výjimku, pokud samozřejmě splníte ty nové podmínky. Netuším ani, kde máte pozemek, takže vám dneska nemůžu říct, jako, jak to bude. Mám pozemek na ulici Polní, je tam nová asfaltová cesta, je tam připojka. Je tam všechno víceméně. Už víceméně já jsem jeden z posledních, kdo tam nemá postaveno. Zrovna na té ulici Polní jsou i problémy s tím, že tam je ochranné pásmo toho kravína, ústatku, jak bych to mohl říct. Je otázka, jestli jste v tom ochranné pásmo nebo nejste, to netuším. Jestli jste na té ulici Polní, tam mezi těmi rodinnými domy, tak samozřejmě tam vám pravděpodobně nebrání nic v tom zahájit stavbu. Akorát samozřejmě chápu nějaká životní situace. Ano, rozumím. Jakože nerad bych rozdělal stavbu a měl mít rozdělanou, to si myslím, že pro obec Těrlicko prostě není. Víte, nejlepší věc, přijďte na obec, přijďte se klidně za mnou, zajdeme na stavební úřad, podíváme se, v jaké lokalitě jste, kde to přesně máte, v jakém jste stavu, jestli vám něco chybí nebo nechybí a budeme to řešit operativně, tak to prostě jinak nejde. Super, děkuji. Taky děkuji. Ještě nějaký dotaz? Ano, pan Žídek? Takže já bych chtěl...
chtěl z jiného soudku o takovém problému, který vlastně trvá už rok a je nejvyšší čas, aby jsme to nějak rozetli a udělali v tom prostě nějaký řád. Takže pane starosto, to položujte za oficiální dopis, na který jste ze zákona povinen mi odpovědět ve stanovené lhůtě, a zároveň je to i diskuzní příspěvek k dnešnímu jednání 8. zasedání zastupitelstva obce Těblicko. Takže v rámci diskusního příspěvku se tedy představím, já se představím, Bředislav Židek, a vystupuji jako jednatel SDH Těblicko Hradiště. Takže dovolte mi, abych zhodnotil nedostatky ve vzájemné komunikaci mezi vámi a SDH Těblicko Hradiště a nedostatky ve vaší práci obecně vůbec za poslední rok. Hned v úvodu roku jste zatajil skutečnost, že Rada obce Těblicko na své 7. schůzi 29.12.22 neschválila podle paragrafu 102 odstavce 2 písmena M zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích v platném znění na základě směrnice číslo 2/2021 článek 3 zásady pronájmu, pachtu, vypůjčky movitého nebo některého movitého majetku obce, zřizování věcných břemen a úplatný nájem nebytových prostor ve výši 10 káče za den plus zákon na výše daně z přidané hodnoty a prominutí úhrad za spotřebované energie kulturního domu v Těblicku Hradiště, Hradišťská 287/52, a to od 1.1.2023 do 30.4.2023, vždy pátek, sobota, v době od 16.00 do 21.00 za účelem konání tréninku malých hasičů v požárním sportu. Tuto skutečnost jste zatajil i na valné hromadě SDH Těblicko dne 7.1.2023, a to i přesto, že jste byl vyzván k vyjádření a měl jste spoustu dalšího prostoru k vyjádření, neučinil jste tak. Jo, jsou na to svědci, kteří jsou vlastně i zde přítomní. A já se ptám, jaký jste měl důvod vláčet moje jméno na sociální síti, když jsem v následné diskuzi vůbec nereagoval, ani jsem reagovat nemohl. Jinak mohu doložit vlastně celou tu diskuzi z těch sociálních sítí, která je vlastně na oficiálním Facebooku Těblicko, pokud by to někomu se nechtělo vyhledávat, jsou tam moje maily, tak vám to dodám v podobě vlastně mailu. Takže já jsem nereagoval, ani jsem reagovat nemohl, o ničem jsem nevěděl, tudíž jsem jako jednatel nemohl jednat, protože pan starosta mě tam vyzývá to moje jméno, že proč jsem nejednal. Jak jste si vůbec mohl něco takového dovolit, se ptám. Jo? Reagoval zastupitel Martin Polášek, to je to pořadí, pak jste reagoval vy, a až nakonec poté jsem teprve reagoval já, protože jste tam uváděl nesmysly a věci, které nesouvisí s problémem. Jo, tam nějaké trestní oznámení, já vůbec nevím, o co šlo. Tvrdíte tam například, že v období od 1.1. do 30.4. jsou pátky a soboty v kulturním domu velmi vytížené. V tomto období proběhlo pouze 6 akcí, a to byly 2 plesy, 1 prezidentské volby a 3 oslavy. Nic, co by výrazně snížilo počet tréninku v čase pátku a sobot. Tyto časy tréninku i výše uvedených objednaných akcí byly ideální z toho důvodu, že v neděli mohl provést odbornou desinfekci ozonem pan Molin z SDH Těblicko, jestli to ještě je. Tímto byly vlastně ideálně zajištěny přísné hygienické normy pro školku, která mohla bez problému zahájit provoz každé pondělí v těchto provizorních prostorách. Dále jste lhal, že vše potřebné jste projednal s panem Sobalem a s panem Kalou. To není pravda. Oba pánové toto popřeli a jistě by mě informovali. Informaci o této skutečnosti jsem dostal až od inženýra Libora Gavlase, který mě 11.1.23 informoval, abych sepsal novou žádost. Neprodleně jsem uposlechl i přesto, že jsem se tomu podivil. Proto byla následující den 12.1. odezdána nová žádost a v komentáři na sociální síti jsem potom uvedl, že budu rozhodnutí rady obce Těblicko ze dne 16.1. respektovat. Takže z mojí strany žádný problém, a proto po vás žádám vysvětlení a také omluvu za toto podivné počínání. Dále moje vyjádření k vystoupení starosty ohledně dotací.
Nerozumím částce, která padla z vašich úst. Jo, částka 80 tisíc. Žádná taková částka v souvislosti s podporou obce prostě neexistuje. Prostě toto se nezakládá na pravdě, jelikož takovým nedorozuměním a nesrovnalostem nedochází poprvé, tak žádám vysvětlení a následnou omluvu. Dále, organizační směrnice 2/2022 skutečně stanovuje částku minimálně do výše 50 tisíc. To je pravda. Prostřednictvím smlouvy o poskytnutí dotace z rozpočtu od obce Těrlicko. Žádosti přesahující uvedenou hranici schvaluje v odůvodněných a výjimečných případech zastupitelstvo obce. Směrnice však jednoznačně nestanovuje, co to vlastně je, ten odůvodněný a výjimečný případ. Uvádíte tam, že většina žadatelů nepřišla s ničím novým a všichni žádali to stejné, jako například je tam uvedena paní Nikol Vlochová. Podle vás, kdyby uvedla v druhém kole žádosti, že postoupili na nějaké mistrovství, doslova cituji, já mluvím z toho vlastně záznamu, video, byl by to ten účel, doslova jste řekl, byl by to ten účel. V tomto případě věcně dodávám, že SDA Hradiště tuto podmínku splnilo, když má ve druhém kole své žádosti uveden postup do krajského kola, medailová umístění v krajském kole a také postup na mistrovství České republiky. Jo, je to tady, vlastně tady je to černé na bílém, jo, je to ta žádost vlastně, která je na obci a kterou vám můžu předložit. Jo, je to tam, opravdu je to tam. Takže potom si můžeme říct, jo, je tam i postup na mistrovství republiky, jo, a jak jste ve svém projevu arrogantně uvedl o tom, že někdo neumí číst, že nemůžete za to, že někdo neumí číst, jo, tak se ptám, kdo to neumí číst. Uvádíte také, že jsme v prvním kole dostali, co jsme žádali. Nedostali. My jsme nedosáhli ani na ten spodek těch 50 tisíc, přes kterou hranici, co je diskutovaná, se může někdo přehoupnout. Kromě fotbalu 22, to byla snad jenom lavina. Jinak je divné, že z cirka 40 žadatelů nikdo přes tu hranici nešel. Jo, to je na tomto zvláštní. Tým, který reprezentuje obec na špičkové a celorepublikové úrovni, máme tam medaile z kraje, z mistrovství republiky, máme se snad doprošovat někoho, kdo si neumí něco ověřit přečtením, vyhledáním příslušného dokumentu, případně dotazem, či někdo, kdo si neumí svá veřejná vystoupení ani řádně připravit, dokonce ani skutečnost, že hasiči z Těrlicka, to mi tady potvrdí Lukáš Mervart, jo, nedostali na svou akci 2.9. od obce 80 tisíc, to se také nezakládá na pravdě. A těch pochybení je bohužel víc. Hovořil jste něco o tom, že by to byl negativní precedens. A tak se ptám, jo, četl vůbec někdo tu žádost SDA Hradiště? Četl to někdo z komise, která navrhuje rozdělování dotací? Četl to předseda nebo členové sportovní komise a četl jste to vy? Dále mi vysvětlíte, co znamená vlastně těch 80 tisíc, co jste vypustil z úst na předchozím zastupitelstvu. Doslova jste tam drze uvedl, že když jste hasičům z Hradiště řekl, že jsou dotace, tak na základě toho jsme získali 80 tisíc, tak to už je vrchol. Pan Běgun mávne kouzelnou volkou a hasiči dostanou z Moravskoslezského kraje peníze. To opravdu nevím, zda se mám smát nebo brečet nad tak průhledným a laciným nesmyslem. Vy z naší dotace nemáte vůbec nic společného. Četl jste vůbec podmínky dotačního programu na podporu dobrovolných hasičů? Asi ne. Minimální výše je 10 tisíc a maximálně 80, ale pozor. Jo? Poskytovatel se spolupodílí na realizovaném projektu maximálně 90%, což činí maximálně 72 tisíc. Kraj se tedy nakonec podílí podle nákladového rozpočtu, který tady mám a který je na obci k dispozici od 7. dubna tohoto roku, každý měl možnost do něho nahlédnout, říkám každý, jo? To je nějakých 86,21% a kdybyste se o to zajímali a četli postup do všechny ty dostupné dokumenty, tak byste zjistili, že nám schází nějakých 13,79%, což je přibližně asi 11,5 tisíce. Takže klidně jste mohli nabídnout v druhém kole
a mohli jste se aspoň malou měrou podílet na tomto projektu, ale vy nemáte zájem a to je zjevné. Celý dotační proces trval od března do 13. září, kdy jsme obdrželi 72 tisíc na účet. Ale vy už jste tady 7. září na zastupitelstvu tvrdil, že ty peníze máme. A 80. Ano, pan Kala je rád. Pan Kala je rád, jo, že pane Kala, je tam někde vzadu, ale ne za Davida Běhuna, ale za Břetislava Žitka, který tomu ve volném čase věnoval nemalé úsilí. Jo, 7. dubna jsem poskytnul obecního úřadu veškeré podklady, včetně nákladového rozpočtu, jednotlivých položek projektu a nemusel jsem. Učinil jsem tak dobrovolně, vy jste se nezasloužil vůbec o nic a není to poprvé ani naposled, kdy pan Běhun udělá a zařídí všechno. To sice ano, ale cizíma rukama a cizí hlavu. To se potom naparuje a prodává práce jiných. Jo? Prostě prodávat práce jiných. Další příklady uvedu příště, ať není toho na vás najednou příliš a věřte tomu, že tyto příklady existují. Existují opravdu. Pokud budete mít zájem, tak vám nějaký příklad můžu uvést potom, ještě dnes na zastupitelstvu. A dále chci zdůraznit, že pan Kala není oprávněn podobné věci s vámi řešit. Byl už o tom poučen a pokud máte něco na srdci a chcete něco řešit, tak se budete obracet na mě. Na každé z žádostí je můj mail, můj telefon, takže tento příspěvek jsem podal osobně na podatelnu dnes a tamtéž si přijdu pro odpověď hned poté, co mě o jejím vyhotovení bude sekretářka informovat. Takže vám přeji prostě, aby se vám dál dařilo ty odpovědi na zastupitelstvo, pokud možno co nejméně střílet od pasu tyto vymysly a nesmysly. Jo, Břetislav Židek. Takže tak to skutečně opravdu je a já vůbec nechápu, jo, prostě ty údaje nebo co to tam bylo a proto jsem to tady rozdal, protože každý vlastně je tam můj telefon, můj mail, můžete mě oslovit, můžete si požádat o nějaké doplnění a já vám klidně i poskytnu celou tu diskuzi, která byla na té sociální síti, já jsem opravdu tam vůbec nefiguroval a najednou se tomu objevilo pan Polášek a pan Žídek, jestli chtějí, mohou přijít a proč pan Žídek jako jednatel nepřijde, jo, jednat, když je jednatel, jo. Je to skupina, kde je 4400 účastníků a já jsem tam byl takovýmto způsobem prostě zprofanován. A neměl jste k tomu vůbec žádný důvod, protože skutečně je to tam prokazatelné, že to do té doby jsem nereagoval. Jo, a z pravidla 14 dní po radě, jo, dochází k tomu zveřejnění, ale vy už jste to věděli. A byli jste na té naší valné hromadě. A dostali jste slovo a nic takového tam nepadlo. Jak to mám chápat? Jste skončil? No, máte to před sebou, máte to snadnější, lépe se vám bude odpovědět. Takhle, já vám odpovím samozřejmě písemně, protože těch věcí tam padlo hodně. Hodně, a ještě jich hodně bude. V pořádku, já jsem rád, že to zastupitelstvo natáčíme. Fakt velmi rád, pane Žitku, protože jako, aspoň to máme všechno zdokumentované, to je fajn. A já se vám ke všemu, co jste tady řekl, velmi rád vyjádřím. Děkuji moc krát. Pokud máte ještě nějaký dotaz... To naopak, já jsem rád, ne že byste rád. Já jsem velmi rád, já jsem opravdu velmi rád. Já jsem hodně rád. To je zajímavé, no. Tak uvidíme. No, tak pan Rujčík. Dobré, pan Rujčík teďka, no, pane Žitku, děkuju. Já bych se teda jenom rád vyjádřil, padlo jméno předsedy sportovní komise, takže já bych se rád vyjádřil, že od doby, kdy jsme přišli k tomu, k první schůzce, tak jsme se sešli. Několikrát jsme s váma byli na schůzce, byli jsme dokonce s členy na valné hromadě, poté jsme byli s panem Kalou několikrát na schůzkách, okamžitě jsme začali, chtěli jsme prohlídnout si váš spolek, podívat se na to. Říkali jsme pokaždé, že plně podporujeme, vážíme si práci sportovní části hasičů, protože jsme sportovní komise, líbí se nám práce pana Kaly, zažadali jste si dotaci u nás, u sportovní komise, chtěli jste 40 tisíc na 3 akce. My jsme vám to doporučili, jelikož si tady v radě všichni důvěřujeme, rada nám to schválila, vy jste dostali 40 tisíc korun dalších navíc. Dotaci od spolku obce jste dostali taky 40 tisíc, to je těch 80 tisíc, o kterých tady mluvil pan Běhun. Vy jste od obce dostali 80 tisíc. To
že jste si je nevyúčtovali ještě, ty sportovní akce, to za to my nemůžeme. Ale my jsme od začátku říkali, že se nám vaše práce líbí a chceme podporovat mládež, jak to dělá pan Kala. Od začátku. Byl jste na dvou schůzkách s náma, my jsme vám to tam říkali, já nevím, já fakt nechápu ty vaše teďkom, ten váš komentář. My jsme vždycky s váma jednali na rovinu a všechno, co jste chtěli, jsme vám schválili. Vždycky. Ale s panem Kalou jsme si vždycky vyšli vstříc. Já to opravdu nechápu. Jsou tady členové sportovní komise, kteří tam na té schůzce byli. Oni mi to potvrdí. No, takže to je dobře, že se to nahrává, protože to není žádný součet 40 a 40. Pane Žitku, počkejte. Jo, teďka se přihlásil pan Laciok, takže prosím pana Laciuka, děkuju. Já bych chtěl říct jednu věc. Já jsem velkým příznivcem SDA Hradiště a myslím si ale, že podmínky, které mají od obce Tělicko, jsou velice nadstandardní. Jo? A tohleto, když je nějaký problém v SDA Hradiště a chce to někdo řešit v obci, tak určitě ne tímhletím způsobem. Jo? Tady tímhletím způsobem, že se útočí prostě na takovýmhle způsobem na starostu. Jo? Myslím, že jsou jiné formy, jo? A ne, aby tady tímhle způsobem někdo vystupoval a urážel starostu a nesrozumitelným způsobem tady se něčeho dožadoval. Jo? A já si myslím, jako že jsem velký fanoušek SDAčka, jo? Že tohle to prostě je velice nefér. Děkuji moc krát, pane Laciku. Já bych jenom chtěl říct, že moc si toho vážím, co jste řekl. Jo, ještě potom pan Polášek chtěl, tak musí pan Polášek a potom vy. Tak to bohužel je. Já bych jenom chtěl říct, že velmi rád bych s váma jednal, pane Žitku. A za ten rok, co jsem ve funkci, jste na obec za mnou nepřišel ani jednou. Je celé. Teď pan Polášek, prosím. Já si myslím, že tady, pane doktore, to jste řekl, když se útočí na starostu, to asi není žádný útok, tady je vysvětlování a navazuje to skutečně na to, co tady bylo řečeno mimo zastupitelstvu, kdy tady bylo řečeno, že dostali všechny peníze, které si žádali, což pravda skutečně nebyla, teď to tady pan Žitek řekl. A vlastně celé to vzniklo asi tím jenom zastupitelstvem, takže a baví je tady diskuze, tady nikdo nebyl obviněný, tady nikdo není urážený, takže jako tady každý může vyjadřovat svůj názor, jako. A nás to poslouchal, tak jsou tam nějaké dotazy, pan starosta řekl, že odpoví, a tím pádem tady vůbec není důvod k nějakému zvyšování hlasu a nějakým způsobem útočení, takže probíhá tady, ano, tak samozřejmě, však je tam podaný papír a je otázka, co pan Běgun, jestli se omluví, neomluví, to je druhá věc, jako, takže to teprve nastane, ale tady nikdo nic nepředejímá, jako. Tady pan Čirik neříká, že teď hned tady má kleknout na kolena a omlouvat se, jako. To tu nepadlo, řekl, má doklad a bude požádat omluvu, ale proč bych já nemohl požádat omluvu, jako? Druhá věc, jestli dostanu, jako legitimní žádat omluvu. To je zcela legitimní. Jako jo? Dobře, děkuji. Pan Žídek? Já samozřejmě, Šimone, s tebou souhlasím a nerozporuju to, že něco dostáváme. Jo, že jsme v minulosti dostávali a dostáváme. To jsem nic takového tady neřekl. Tady se totiž jedná o to, co prostě, jak se tady střílí od pasu, co prohlásil na to minulé zastupitelstvu. A to nebylo v souvislosti se součtem, že dneska to máme tak, že v sportovní komise, jo, je to nepřehledné, jo. Sportovní, na jedné straně rada schvaluje a zastupitelstvo dotace a do toho ještě na jednotlivé akce sportovní komise disponuje prostě návrhy nebo nějakými penězi. Vy máte soutěž, kolik potřebujete na medaile? 10 tisíc, dobře 10 tisíc, jo. To není součet nějakých 40 a 40. To je v souvislosti přímo s krajskou dotací, jo, ke které se pan starosta hlásí, jo, a na začátku při neformálním rozhovoru, a to mi Marek Rojčík potvrdí, protože Marek se pokusil mi podsunout něco, že to, ten program dotační už je 10 let a že si jsme žádali loni a před 10 lety a tak, že ten pan starosta nás chtěl na toto upozornit. Nemusel, protože já už jsem o to samostatně žádal loni, v době, kdy ještě nebyl starosta, byl tam starosta Polášek. A Polášek mi potvrdí tady na tomto místě,
že jsem za ním nepřišel a nežádal jsem ho o nějakou pomoc, ale že jsme si ty dotace vypracovávali sami. O to se tady jedná, že to je v souvislosti s krajem. A jestli budeš mít doma chvilku času, tak si to pusť, ten záznam z toho minulého zastupitelstva. Opravdu to není v souvislosti tady s tím, co teď se pokusil Marek říct. Jo, to je takové mlžení, ale je to skutečně v souvislosti s krajskými dotacemi. Děkuju. Teď komisí pan Vlasovský. Já možná teďka trošku odbočím, ale zaznělo to tady, tak já bych něco se vyjádřil možná tady k obecním sociálním sítím. On to tady totiž popletl i dneska pan Žírek trošičku. Oficiální Facebook obce, obec Těrlicko, je tam 4000 lidí. Není to pravda. Facebook obec Těrlicko, facebooková stránka obec Těrlicko je soukromou stránkou pana Poláška, to není obecní Facebook. Byť za jeho předchozí vlády se používala jako oficiální Facebook obce, jelikož na webu Těrlicko.cz jste se proklikli na stránku obec Těrlicko a byly zde zveřejňovány všechny informace z obecního úřadu. Nicméně po volbách byl pan Polášek osloven, ať předá přístupové údaje k Facebooku obec Těrlicko. A on toto odmítl s tím, že se jedná o jeho soukromou stránku. Oficiálním Facebookem obce je tedy stránka s názvem Těrlicko. Poznáte to podle takové modré vlaječky, která symbolizuje, že tato stránka nesmí být soukromá, ale je majetkem nějaké municipality, v tomto případě obce Těrlicko. A tady se zveřejňují veškeré oficiální informace z obce a z obecního úřadu. Podléhalo to celkem složitému procesu schválení a bylo jasné, že se zatím není schovaný nějaký jednotlivec nebo spekulant. Facebook obec Těrlicko používá totiž pan Polášek k šíření své propagandy a mnohdy útočným a lživým informacím vůči vedení obce. Zástupci obce však z výše uvedených důvodů na to odmítají a nebudou reagovat, jelikož je to jen jeho osobní prostor. Jistě se si i některým z vás se v minulosti stalo, že vám byl váš příspěvek smazán, nebo vám byl odepřen a zrušen přístup. A toto nejsou praktiky z roku 2010, jak uvádí pan Polášek, ale z let před rokem 1989. Bohužel historicky má tento Facebook velké množství uživatelů, jak říká tady pan Žírek, možná 4000, kteří toto netuší a jsou tak v podstatě záměrně panem Poláškem uváděni v omyl. Takže oficiální Facebook obce Těrlicko je Těrlicko. Děkuji. Můžeme ještě na pana Rojčí, když to zastupitel, a potom vy, pane Žitky. Děkuji. Já bych se jenom ještě vyjádřil k tomu rozdělení těch dotací. Za mě je tady tenhle ten nový systém daleko přehlednější a daleko vyrovnanější k těm aktivním spolkům, kteří opravdu pracují s tou mládeží. Protože když to v minulosti, jestli tam přišlo sportovní komise se sešla dvakrát ročně, rozdělila si takzvaně medvěda, jak tomu říkali, a další peníze už potom nebylo potřeba, tak za mě je třeba dát všem spolkům a potom, když se uvidí, že ten spolek je aktivní, tak jim dáme zase ze sportovní komise na ty děti, na ty jejich pořádání těch akcí. Když ten spolek chce pořádat ty akce pro ty děti, tak já nevidím důvod, proč by nedostali ty peníze právě od té sportovní komise, která to zjišťuje, ty aktivní spolky, aby ta sportovní komise ty peníze mohla dát navíc. Za mě je tohle to dobře nastavený systém. Je to jenom můj osobní názor. Děkuji. Teď pan místostarosta. Já bych ještě jedno vysvětlení. Nejsou to přímo peníze sportovní komise, tak jak to nejsou peníze kulturní komise. Je to systém, který jsme vlastně zdědili od minulého vedení obce nebo od minulé rozpočtové praktiky. Jsou to prostě peníze obecního úřadu určené na kulturní a sportovní účely s tím, že se z té kulturní části financuje Těrlické slunko, filmový festival, ples a tak dále a tak dále. A z té sportovní části nějaké ty fotbalové turnaje a další a další. Jo, takže na tom systému se nic nezměnilo. Samozřejmě obhospodařuje ty peníze paní ministrova z obecního úřadu, ale vždycky konkrétní akce, konkrétní účty potom jdou vlastně prostřednictvím kulturní nebo sportovní komise. Děkuji, ještě pan Polášek. Já jenom tady, jak pan Rojčík říkal, že má nějaký svůj systém, že je možná lepší. Je nějaký, ale zopakuju ten systém, který byl v minulosti.
To znamená, vy jste teďko smontoval komisi a medvěda. Ne, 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 to tak nebylo. Čili byly 2 miliony korun pro sportovní spolky, ty se rozdělily na základě transparentní komise, které byly členové finančního výboru a byli tam všichni předsedové výboru a komisi. Bylo to nejtransparentnější, jak to mohlo být. Nebyly to 3, 4, 5 vyvolených lidí zase z úzkého okruhu vedení obce. To znamená, právě bylo to schválně uděláno tak, aby to byla, když to řeknu, vox populi. A vox populi tyto peníze rozdělovalo. Nebylo to tady jako prostě z našeho kruhu, protože jste jako členové rady, jste jako členové porcování medvěda, jste jako členové komisí. Prostě toto je trojení, čtverení funkcí. Právě proto to bylo uděláno za nás tak, aby vox populi byl jasně, že to není rada obce, že to není zastupitelstvo. Ti dávali ten návrh. A sportovní komise se scházela 2-3 do roka, to je pravda, ale proto, že ona udělala plán akcí na nový rok, na další rok, s tím, že předložila požadavky na finanční krytí, ty se zapracovaly, ale samozřejmě vždycky tam byla i nějaká ta rezerva, to znamená, pokud vznikl nějaký, přesně to, co popisujete vy, nějaký mimořádný případ nebo něco, prostě nějaká nová akce, sportovní komise se sešla a udělala doporučení pro radu obce pro rozpočtové opatření a uvolnění finančních prostředků. Takže ten systém prakticky fungoval, ale fungoval zcela transparentně, nebo podstatně transparentněji za mě, než je v současné době, kdy místo nějakých 15 lidí, kteří měli přehled o tom dění v obci a mohli velmi citlivě reagovat na tyhle ty věci, tak to podle mého názoru, možná na to má někdo jiný názor, není až tak transparentní a hlavně je to trojení, čtverení funkcí, což za mě není asi vhodné, ale říkám marné, je to prostě váš styl a já vám ho nemůžu rozporovat, prostě je to tak. Děkuji. Ještě paní Kašová a potom už snad vy, pokud se někdo nepřijde. A ještě pan Rodičík potom, dobře. Já bych poprosila jakoby i všechny ty za, řekněme, Těrličany, za lidi, kteří si to budou přehrávat, nebo tady je to hodinová diskuze. Ano, začátek byl developerů, potom vy a od té doby se točíme celkem v kolečku, bych řekla, a můžeme se v něm točit následující 3 hodiny. Proto možná dotaz na vás, jestli na tenhle ten dopis, bereme ho samozřejmě v potaz, je natočený všechno a pan Běgun vám teda už tady se zavázal, že vám na všechno odpoví, na všechny dotazy. Určitě, tak prosím. Že pan Rodičík se vzdával svého slova, takže můžete, pane Žitku. Takže děkuji. To, co řekl pan Golancovský, se podepisuju pod každé jeho slovo. To je pravda. Já jsem nic takového neřekl. Já jsem řekl jasně, že odkud můžete získat celou tu diskuzi. Lituji, že jsem to nevytiskl a nedonesl. Celou tu poslovnost té diskuze. A ta je právě na té oficiální stránce s tou vlaječkou Těrlicko. To jsem řekl. Dále jsem řekl, že vlastně ta další, jakoby neoficiální stránka má těch 4400 členů a že tam se to roznese a tam je vláčeno to moje jméno. Vy jste mě asi špatně pochopil, to už si rozumíme, je to tak? Je to tak, tak to jsem strašně rád, víte, jak jsme to rychle vyřešili. Jo? Takže opravdu je to skutečně tak, je to na oficiálních stránkách ta diskuze, pokud to tam někdo nesmáže, jo? Ale ještě dneska to tam bylo. Jo? A jinak v rámci urychlení napište mi mail, já vám to pošlu, nemusíte to hledat. Jo? Dále souhlasím s místostarostou Standou Recmaníkem, byl jsem 12 let zastupitelem a vím, že komise nedisponují žádnými penězi. A dále k panu Poláškovi, jestliže je vydána nějaká směrnice a zasedala vždycky ta komise pro rozdělování dotací, takzvané porcování medvěda, jo, tak pokud to někdo nedodržel, jo, tam, já si myslím, že paní Erlebachová je zkušená pracovnice obecního úřadu, která už tady pracuje taky přes 30 let, je velmi pečlivá a důsledná a celou tu funkci vykonávala zodpovědně a koordinovala to vždycky skvěle. Přes ní prostě neprojde něco, co by nebylo správné a pokud by tam bylo něco špatně, no jakože to v minulosti bylo, takže podle těch směrnic někdo nesplnil ty dotační podmínky, no tak tu dotaci vracel buď to částečně nebo celou. Takže
proto je věcná ta připomínka, proč to ještě mělnit, že ještě sportovní komise něco udělá a tak dál. Tam je to jasně stanovené, na jaký účel je to určeno, a pak, když to nebude splněno, tak se ta dotace vrátí. Co je na tom složitého? Tak, děkuju, pane Žitku. Já dám jednu věc. To berete jako otevřený dopis, to znamená, chcete otevřenou odpověď, kterou můžu zveřejnit. Nebo to nebudete zveřejňovat ten dopis? To, co jste tady... Samozřejmě, že to můžete zveřejnit, na to máte právo. Já jenom, abyste se podělili tak, jak byste se podělili s ostatními, tak jako, jestli si to teda můžeme odsouhlasit. No určitě, já s tím nemám problém. Pan Ryček, ještě chce něco? Ne. Ještě Zdeněk Skotnica, dobře? Já bych jenom upřesnil, jak to probíhalo, protože tady se říká, že to je Vox Populi, nebo nějaký veřejný plebiscit, který rozděloval dotace nebo porcoval medvěda. My jsme měli finanční výbor, který vždycky přizval jednotlivé předsedy výboru, ať už to byly ostatní výbory a komisí, a tam to bylo řádně projednáno podle předloženého návrhu. Samozřejmě dohlížela na to paní Erlebachová, která následně prováděla i kontrolu. To, že sportovní komise měla svůj nějaký finanční páček, který potom přerozdělovala na sportovní akce, které uznala za vhodné jako profinancovat, to je také pravda. Měli svůj finanční budget a tento přerozdělovali. Vždycky to bylo řádně v komisi projednáno. Já myslím, že aby to bylo transparentní, stalo by za zvážení se vrátit jakoby k tomuto systému. Ať už zachováme jakoby tu stávající pětičlenou jakoby komisi, která rozhoduje o tom rozdělení těch finančních prostředků z dotace, ale určitě u toho jednání by v tomto měly být přizváni i předsedové výboru a komisi. Děkuji. Tak, děkuji mockrát. Ještě někdo nějaký dotaz nebo připomínku? Tak, děkuji za pozornost, přeju vám hezký den. Doufám, že nám brzy začne fungovat elektrická energie. A touhletou cestou mi ještě dovolte omluvit se paní radce, protože to je přesně ten důvod, proč jsem chtěl diskuzi dát až po zastupitelstvo, protože teď vám to fakt nezávidím, že budete přepisovat celou diskuzi, ale bohužel, když nám nestačí nahrana na videu, tak to budete muset paní Kozírková přepsat. Omlouvám se. Děkuji vám mockrát, přeju hezký večer.